Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, ahoj. A dneska je s náma i Michal jako zástupce fanoušků AC Milan. Ahoj. Ahoj kluci a zdravím posluchače a diváky. No a Vilko, můžeš nám ve zkratce říct, co dneska budeme probírat, kromě toho, že to bude o ACčku. Zkrátka, aktuálnu sezónu, vypadnutí v Evropské lige, nějakou formu AC Milana, která se trošku zhoršuje, aj keď sú stále druhý do dnešného dňa. Prejdeme si nejako prestupy, keďže už máme čo hodnotiť, už proste prešlo koľko 8 mesiacov, čo niektorí, alebo 7 mesiacov, čo sú niektorí hráči súčasťou ACčka. Pozrieme sa na nich, pozrieme sa možno na Andreho Silvu, ktorý to váli brutálne vo Frankfurte, v ACčku mu to až tak nešlo. No a potom už prejdeme na také tie aktuálne výkony Pioli, Tonali, Ibrahimovič, Donnarumma kontrakty, Calhanoglu tiež kontrakt a jeho aktuálna forma, Romagnoli tiež mu končí kontrakt, takže a na záver ešte klasika niečo, čo môžeme čakať od ACčka, pretože podľa mňa sa nám rysuje veľmi taká zaujímavá situácia práve s tými kontraktmi, možnými odchodmi hráčov a samozrejme ACčko musí ešte aj posilňovať a vieme, v akej situácii sa nachádza svet a v akej situácii sa nachádza ACčko, že nemôže si dovoliť až tak možno nakupovať, respektíve kupovať za veľké peniaze a práve tie kontrakty v tom ešte môžu trošku to zamiešať celými kartami. Takže aktuálna sezóna ACčko 29 zápasov, 60 bodov. Len pripomínam, že natáčame to vlastne v sobotu ráno o 10:00 a ACčko dneska hrá zápas s Parmou, ak sa nemýlim. Takže, takže možno nejaký posun oproti tomu, kedy to vyjde, bude, respektíve určite bude, pretože ACčko nejaké body získa, respektíve získajú možno aj konkurenti, čiže po tomto podcaste môže byť ACčko už kľudne štvrté, každopádne aktuálne sú stále druhý, vychádzame z toho. Michal, ako by si to zhodnotil, pretože vieme, ACčko malo veľmi dlho akože veľké problémy, bavili sme sa o tom v minulom podcaste, aká bola tá celá situácia, ale teraz sú na druhom mieste a asi pred sezónou by každý druhé miesto bral. Ale trošku tam tá aktuálna forma trošku tak akože nie je to až také dobré, keď už tá aktuálna forma trošku klesá. Zrazu zistíme, že celý čas sme druhý, útočíme možno ešte aj na titul a zrazu možno aj nebudeme v Lige majstrov. Takže ako by si to zhodnotil tak celkovo zatiaľ všeobecne túto sezónu? Tak určitě je třeba se koukat na tu věc realisticky. Jo, jak si sám řekl před sezónou, kdyby řekli, hele, druhé místo, bereme to všemi deseti, jsme nadšení. Samozřejmě je tam taková trošku ta hořká příchuť v tom, že to vedení jsme přišli, ale zase na druhou stranu je potřeba se na to podívat, že ten kádr, co máme, hraje asi to nejlepší, na co má. Celkem ho zasáhla dobu na nový rok, tady ten únor a podobně marotka. Až klidně teď dobře zná, kdy já nevím, můžu uvést příklad Evropskou ligu z United, kdy tam si jelo nevím, si z pěti náhradníky nebo z kolika. Takže to taky celkem hodně zamává to sestavou. Kdy na rozdíl třeba od toho Interu, kdy musím prostě bohužel uznat, že Inter má letos, jak našlapaný káder, mají top trenéra, celkem se jim aj vyhýbá nějaká ta marotka těch klíčových hráčů, takže oni jsou schopni, jedou jak stroj a my jedeme to maximum, na co máme a já to asi jako nerad uznávám, ale myslím si, že o Scudettu už je asi rozhodnuto. Jo, byl bych strašně rád, kdyby Inter teďkom tyjo, úplně začal bouchat a my nabrali druhý dech, ale to se asi bohužel nestane. A ten cíl je teďkom soustředit se na to uhrání té Ligy mistrů. Jo, já jsem zrovna včera četl rozhovor s Piolim, který řekl, že hele, my jsme o Scudettu nikdy nemluvili, to jenom vy média, my prostě se snažíme hrát to nejlepší, na co máme. Jo, hráči chodí, sice my nepřemýšlíme na druhým, třetím místem, my chceme dokonce rvát o první místo, což je strašně sympatický, je to super, ale to bohužel prostě, já jsem takhle spokojený, jo, s tím, co je, ale byl bych strašně nerad, kdyby teď v těch posledních 9 zápasech se mělo nějak vybouchnout u nás a ztratit tu Ligu mistrů. I když zase, když teď koukám na tu tabulku, ten Juventus taky nějakou extra formu nemá, ten taky může předvádět cokoliv. Jediný strach, že ta Atalanta, která napravuje to zaváhání ze začátku sezóny, se dotahuje, ale pak tam je Neapol, Lazio a AS Řím, tak jako asi nejblíž a ti tak jako celkem solidně mají kolapsy v jistých zápasech, takže to bude ještě zajímavé těch 9 zápasů posledních. Zajímavé to určitě bude, ještě taková otázka na těba, myslíš si, že ACčko hraje přesně to, na čo má, že to je maximum, alebo že trošku možno až ty svoje výkony jakože prekonali, že to svoje maximum prekonali tím, že jsou aktuálně druhý dokonce bod před Juventusem?
Momentálně asi hrajou na to, na co mají, a teď se bavím o tom, jaké je rozpoložení, jo? Jak jsou na tom se silama, jak hrajou, jaké jsou zranění. Ale ten tým má větší potenciál, jo? Za mě upřímně si myslím. Ať už to může být tím, že si víc sednou ti kluci, víc se to zapracuje, získají tím mladí kluci nějaké zkušenosti, případně jestli se teď přes léto posílí nějakými lepšími hráči, tak můžou povědou ještě ti kluci. Jo, odpočinou se, chytnou dech. Mm-hmm. Ale teď momentálně si myslím, že jsou jako na max. Tam maximálně nějakých 10% můžou přidat. Mm-hmm. Luky, ako by si ty zhodnotil sezonu ACčka? Typol by si před sezónou, že ACčko bude druhé, ako reálně může být až čtvrtý, hej, po dalším kole, ale vycházíme z toho, co je teraz, a vlastně ACčko se celý čas pohybuje na vysokých pozicích. Yeah. Jo, já bych si před sezónou 100% netypl, že budou v top 4, jako, no, určitě bych je tam nedal, jako, čím jsem si naprosto jistý, takže určitě jako velký překvapení, a hlavně ta první polovina sezóny, to bylo fakt jako obrovský překvapení, jaký ACčko předvádělo výkony, že sbírali pravidelně body, vlastně drželi se dlouhou dobu na prvním místě, to si myslím, že bylo překvapení úplně pro všechny, včetně fanoušků ACčka. A teďka ta forma ušla trochu dolů a já jsem teďka i koukal na tabulku, mají tam, nahráváme teda v sobotu ráno, takže nějaký zápasy už se odehrajou, ale v sobotu ráno po 29 kolech, tak mají náskok na pátou Neapol 4 body, což je jako relativně v pohodě, ale není to nějak extra, ale 4 zápasy, body, jako no, prostě něco tam je, plus... No, ale třeba zase zápasy, uznat, no, že právě zrovna ta Neapol, to je zápas tým, který má ty výsledky taky, jak jednou nahoře, jednou dole. No, prostě, jo, takže tam je třeba trošku spekulovat, že jo, my můžeme taky ztratit, taky nás čekají těžké zápasy třeba s Atalantou, na kterou posledních, já nevím, 5 let nebo kolik, neumíme vůbec hrát a podobně, takže tam ty ztráty určitě ještě přijdou. Ale myslím si, že tak samo přijdou ztráty u té Neapole i úplně toho Lazia. Myslím si, že i ten Juventus ztratí. Mm-hmm. Sice nevím teď, jaké rozlosování Juventusu, jestli tam má, nevím, plácnu nějaký Inter nebo někoho těžšího. Inter mají určitě někdy 4 kola alebo 3 kola před koncem. Mm-hmm. 3 kola před koncem, si pamatuju z minule. Takže no, každopádně určitě jako vysoce jako nad očekávání pro mě. I v momentě, kdy jako udrží top 4, což asi momentálně bych si typl, že spíš jo, že to spíš udrží, než že neudrží. Tak, ale nemyslím si, že budou druhý. Myslím si, že druhý bude buď Juve nebo Atalanta, ale ACčko bych si upřímně typl na čtvrtý místo, ale myslím si, že a myslím si, že toto je, že ty výsledky toho ACčka jsou také, že toto je ta kvalita, kterou mají, a že to zopakují aj na rok, alebo je to možno výsledok nějaké možno takého, že prekonává svoje limity, respektive je tu korona sezóna, víme, jaké problémy má Juventus a podobně, že je to, nechcem povedať, že ACčko je teraz akože taliansky West Ham, ale víme, že aj West Hamu to nejako sadlo skrz možno tu koronu, samozřejmě aj dobre nakúpili a podobně, ale ako vieš, akože nečakáš tam West Ham aj o rok možno. No, pokud neudrží Lingarda, tak ne, no. No, právě. Ne, vážně. Hele, ono bude hrozně záležet, ty KCčko jako posílí, ale pokud se podle mě podíváme na ty kádry, tak jako nemyslím si, že mají kádr na top 4. I pro příští rok. Ono hrozně záleží, kdo přijde, hrozně klíčový, jakou formu bude mít Ibra. To je podle mě alfa a omega toho celého. Pokud Ibra dá příští rok 20 gólů, tak v té top 4 budou, že jo? Ale celkově ten kádr jakoby je určitě kvalitní, má na top 4, ale v momentě, kdyby Ibra byl častěji zraněný nebo nedával tolik gólů, tak v té top 4 prostě nebudou. Takže tam je to, ten kádr jako nechci říct, že je špatně poskládaný, ale je hrozně závislý na tom Ibrovi a některým hráčům, jak už tady bylo zmíněno, končí tady kontrakty, jak ty hráče dokážou nahradit, jo? Je tam jako dost otazníků. Brahim Diaz je tuším jenom na hostování, pokud rovnako Tomori, rovnako Dalot, mě by to byla nějaká ztráta, když odjde, ale jsou to hráči, kteří rozšiřují nějakou ten káder a robí ho možno trošku takým jakože soutěživějším, respektive máš tam nějakou jinou variantu.
Jo. A Tomori docela hraje, pokud jsem co jsem Tomori, měl párkrát viděl AC. Tomori už je dva měsíce nejlepší hráč Tomori, teďka každý měsíc. On sbírá ty ceny pro hráče utkání, už má vždycky dvě za měsíc určitě. A jako není se čemu divit, on fantasticky zapadl a jo, pomohlo, jak to říct, za prvé forma Romagnoliho, která nebyla bohužel bůh ví jaká v posledních zápase, pak se k tomu i zranil, takže on naskočil a buď s Kjerem, když byl zdravý, hrál, nebo teďkom začal Gabia naskakovat, předtím tam byl ještě třeba ten Kalulu mladý, ale ten Tomori, tyjo, normálně fantastický, jo, normálně mě natchnul, on z začátku ještě moc nehrál, určitě, jo, samozřejmě zjišťuje, jak to všechno funguje, nemůže hned naskočit, ale momenty, kdy tam naskočil do nějakého třetího zápasu nebo čtvrtého po příchodu, tak neskutečný, jo, silný, výborná rozehrávka, je rychlej na stopera, takže já, tyjo, asi ze všech hráčů, které momentálně teďkom se nějak špekuluje, doufám, že Tomoriho jako s tou Chelsea, že se nějak domluví. Samozřejmě se nebudu divit, když si ho Tuchel stáhne zpátky, protože hraje dobře a taky, co si budem, je tam Silva, který už taky má nějaké roky, proč si nezapracoval mladého Tomoriho a podobně. No, on spíš Tomori by tam vyřadil ty hráče, co tam teďka hrajou v základu, on vyhrál 100%, to je to, co jsme říkali už v lednu. Ale já zase jako nejsem takový, nesedu tolik tu Premier League, nevím, jestli jak moc hrál v té Premier League, jak mu třeba sedí ta Premier League, to neumím fakt posoudit, ale s tím jak... On hrál jakoby dobře, ale potom ho Lampard před letošní sezónou vlastně posadil a nedal mu vůbec žádnou šanci, což nikdo nechápal. Chceli ho dát na hostování, odmítl. Chceli ho dát na hostování vlastně. On odmítl odejít letě na hostování, že chce zabojovat o šanci. No a potom odešel Lampard, přišel Tuchel, přešlo se na tři stopery, což vlastně bylo to, co by Tomori okamžitě dostalo do základu. Jenomže ho poslali totálně nesmyslně na hostování, což jsme taky říkali už předtím, že to absolutně nedává smysl. Tam nechali Zoumu, který neumí kopnout do míče. A Tomoriho, který je výborný do tří stoperů, tak jako poslali na hostování. Přesně tak. Ale Luky správně podotkol, že je tam veľa kontraktov, je tam veľa akože opcí a to je taký môj point, ktorý bude takým záverom tohto podcastu, že vlastne ACčko končí veľa kontraktov, budú musieť hráčom pridávať peniaze, keď si ich chcú udržať, ak im odídu, budú to veľké straty, do toho tam sú rôzne opcie, takže podľa mňa vzniká v ACčku veľmi zaujímavá situácia, do toho nesmieme zabúdať na to, že ACčko sa podľa mňa v ďalšej sezóne nemôže spoliehať na Ibrahimoviča, iba na Ibrahimoviča. Do toho potrebuje posíliť možno ešte nejaké krídelné priestory a vznikne nám celkom zaujímavá situácia, ale k tomu sa ešte dostaneme aj k tomu Tomorimu, len by ma ešte zaujímal taký ten celkový pohľad na tú série A. Ako si už vravel, Michal, proti tomu United bolo to také, že mali ste strašne veľa zranených, ale za mňa ten výkon ACčka bol taký akože veľmi pozitívny. Ako smolne sa prehralo, ale nie aby teraz náš Manchester United bol nejaký úplne že top klub, ale mohol to byť taký trošku aj náznak pre to ACčko, že aha, že dokážeme sa rovnať, nechcem povedať, že s tými úplne najlepšími, ale United je proste druhý v anglickej Premier League, hrali tam vlastne skoro s fulkou a ACčko mu dokázalo konkurovať tomu United, možno bolo aj lepším tímom. Když jsme postoupili teď, myslím, přes ten Bělehrad, tak jsem si říkal, tyjo, United a jako bude to znít hnusně jako fanoušek a říkám, tyjo, snad vypadneme, ať se můžeme soustředit v klidu na tu ligu. Už jenom s tím fakt, jaká byla marotka. Říkám si, když vypadneme z United, nebude to ostuda, za druhé, jak si říkal, bude to skvělý srovnání, jak na tom jsme teď pořád jako s tou Evropou, s tím topem, jo, s tím lepším. Ale víceméně ten druhý zápas byl pro mě to, co jsem čekal hned od začátku. A to, že to bude takový trapný fotbal, kdy tam bude jako, kdo spíš jako nechce postoupit, protože oba týmy si uvědomují, o co hrajou ve své lize a podobně. A v tom prvním zápase ACčko na United celkem vletělo a tam hned ten Kessi dal gól, který nebyl uznán a podobně. Ten první zápas v tom prvním poločase ACčko teda mě mile překvapilo. Myslím si, že United jako trošku zaspali nebo možná nečekali takový nástup. V tom druhém zápase už se to, v druhém poločase se to pak uklidnilo a ten druhý zápas se to asi možná viděli jinak svým pohledem, ale za mě to byl prostě strašně trapný, nudný zápas, ve kterém se nic nedělo a rozhodl to prostě jedna velký nedůraz z našich 16. Já nevím, jestli to byl Kessi, Mejte, nebo který to tam byl, kde tam místo, aby odkopl balon, tam co si vymyslel a přišel tam ten Pogba, jenom to prostě plácl pod to břevno a tím rozhodl. A já. A bylo to takové, OK, no tak jako nasral tě to,
ale že taková chyba spíš jako do budoucna, že nebo jak je, jako na seretě to, že ofandíš, ale pak řekneš, ty ona tak dobrý, no tak jako jebat a vypadli jsme a máme klid a prostě teď máme jistotu, že budeme hrát, nebudeme mít ty blbé čtvrtky teďkom obsazené a pošetří se nějaké ty síly. Takže to spíš vnímám pozitivně. Jestli se udrží ta Liga mistrů díky tomu, tak ber čert nějakou Evropskou ligu. Zpětně mi to ale nedá, ta ruka Kessieho tu zazněla. Ako si to vnímal ty situaci? Lebo já jsem na to pozeral jako fanoušek United, já jsem tam žádnou ruku neviděl. Bylo to úvod zápasu, dávalo se tam na 1-0, ten zápas by možno vyzeral úplně jinak. Viděl si tam tu ruku toho Kessieho? Tak taky jsem v začátku nechápal, co vlastně je, já teď nevím, jestli to aj VAR přeskoumával nebo ne. Přeskoumával právě. On to dostal tam, to tam krásně trefil, tyjo, tak euforie, takový krásný gol. A teď jsem si říkal, ježišmarja, někde je nějaký tyjo, offside před 5 minutama, nebo nesmyslný útočný faul, víš, jak se to všechno zpětně vrací. Ale z nějakého záběru, jestli se mu to tam dotklo té ruky, já nevím, já nejsem odborník na ty pravidla těch rukou, jak se to přesně posuzuje, nebo samozřejmě vím, klasika u těla a podobně. Ale překvapilo mě, že rozhodl, protože neměli tak jako nějak od těla, on tam nějaký moment ukazoval, kdy se mu to nějak otřelo tu ruku, ale jako tak, nezměníš nic, jo, ty můžeš nadávat před tou televizi a ten rozhodčí by si to asi, jak se říká, obhájil. Bohužel, jako já tomu asi nemám tak jako co víc říct, no. Spíš jako první reakce je, ty vole, co, jaká ruka, kde to vidíš, pak se ti ukáže 10 záběrů a 9 ti neukáže jeden jo, tak si řekneš, OK, no, tak co se dá dělat, prostě, byla to škoda. Byla to velká škoda, no, já jsem tam tu ruku popravdě vůbec neviděl, ale možno mali nějaký záběr, který my jsme z televizí neviděli. Bolo to veľmi zaujímavé. Každopádne, aj napriek tomu, že ACčko, ako sme vraveli pred dnešným zápasom s Parmou na druhom mieste, ja keď si tak akože listujem tie diskusie fanúšikov AC Milano, aktuálne nevládne nejaká pozitívna atmosféra. Možno to všetko začalo vlastne tou prehrou proti Spezii, potom prišli tie slávne, neslávne zápasy s Belehradom, kde tie výkony ACčka boli... akože Belehrad možno ACčko aj prehrával, potom tam prišli nejaké ďalšie straty bodov, že celkovo tá atmosféra a hlavne ešte po tom zápase so Sampdoriou poslednom boli také, že veľmi také skeptické, že veľa fanúšikov už ani ACčku neverí, že myslíš, že to nejako predsa len to ACčko ukope? Pretože fakt aktuálne tá atmosféra podľa mňa minimálne v tých fanúšikovských kruhoch, ktoré ja sledujem, je akože veľmi taká negatívna. A už aj sa nejako hromadí kritika na Pioliho, k tomu sa dostaneme. Víš co, no. Jako tohle, když to řeknu s prominutím, je strašně seré, kdy velká část fanoušků a příznivců si neumí nedržet ten odstup a je teď strašně namlsaná a mají pocit, že AC Milan je teď na úrovni prostě tyho top špice evropského fotbalu. To prostě bohužel jako ještě úplně nejsme, to chce čas. A ta je úplně pochopitelné, že přijdou tady tyhle ty výpadky. Ano, zápas ze Spezie byl průser bez střely a branku, rupneš s 13. mančaftem, nebo kolikrát oni jsou. Vy jste teďkom zápas ze Sampdorii taky špatný, předtím s Udine, jo, kdy byla remíza. Jo. Jo, prostě tyjo, není to nic, co tě samozřejmě natchne, seš z toho naštvaný, nasenaný, protože v momentálním rozpoložení zápasy ze Spezií a podobně musíš zvládat a sbírat 3 body jako každý normální tým v tom, na tom vrchu. Ale to, že prostě já si pak zapnu někde, já nevím, jaké fórum, Facebook, cokoliv a čtu tam, tyjo, že Pioli by měl skončit a půlka týmu by měla jít do prdele a že s takovou tyjo, jsme rádi, že už máme body na zachránění a víš, takové prostě úplně nesmyslné věci, kdy si říkám, ty vole, klid, jako prostě bohužel, tyjo, tak jako momentálně ten kádr hraje, jak jsme to zase budeme opakovat před sezónu, kdybychom si řekli, že budeme rvat o Ligu mistrů a dlouho jako si myslet na Scudetto, tak si to spousta lidí nemyslí a jenom tím, že se to teď nějakou dobu dělo, díky dobrému rozpoložení v kádru, kdy ten kádr si sedl lidsky, všechno funguje, nějaké štěstí, penalty v 97. minutách a podobně. A nejenom by prostě, nejenom mají ti lidi pocit, že my to musíme všechno válcovat a to prostě nejde, jo, to si řekněme upřímně. I v téhle současné době, kdy se fakt hraje v kuse a zase opakuju, a zranění a tam ti někdo vypadne pro covid. Teď ti nějaký tyhle
Šulin, Rebič prostě pošle rozhodčího do prdele, tak se vybanuje na zápas a ubývají ty síly, že jo? A tak se pak prostě něčemu divit. Nejsme ještě na takové úrovni, abychom prostě každý zápas předváděli 100% suverénní výkon, jak tomu třeba dělal Juventus několik let zpátky. Prostě stane, já si jako znám to, stane se to, prostě to někdy nejde. Ta hra je pomalá, můžeš se jako trenér zbláznit na té lavičce, stejně tak se můžeš zbláznit jako hráč, ale prostě někdy se to sejde a neuděláš s tím nic a je třeba nad tím si brát nějaký ten odstup. Mm-hmm. To je jako tak... My jsme tu popravde, keď jsme robili s tebou prvý podcast, tak potom o nějaké 2-3 týždne jsme robili podcast aj s fanúšikom Interu a bol ako čemu taký na to pohľad podobný ako ty, pretože v tom čase, to bol nejakým asi november, už si dobre nepamätám, riešili to, že veľa fanúšikov volalo potom, aby Conte z Interu odišiel. No, oni tam měli taky nějaké zápasy, kdy úplně, já nevím, nedominovali nebo ztratili no, nějaké no právě, zápasy. A pozrime se, kde jsou od vtedy a normálně, jakože tam byla jakože silná prostě anti-Conte skupina fanoušiků, hlavně teda československých, no, který sledujem. Jako on úplně dostane sošku sympatiák roku, to jako to prostě ne. Ale jeho trenerské kvality jsou, určitě, jo, to si prostě všichni uznáme. A jako druhá věc, oni kdyby neměli toho Lukaka zdravého a ready na každý zápas, on myslím nehrál jenom jeden zápas kvůli trestu, a má snad gól na zápas, tu statistiku, tak ten Inter je třeba na tom jinak. Možná ne, možná to ten Martinez a Barella spol za něho vezmu. Ale to je takový rozdíl, třeba co jsem takhle jako si dával dokupy. On ten Zlatán odehrál z těch 29 kol 16 zápasů v lize a má 15 gólů a 1 asistenci, takže on má taky jako víceméně jako nějaký bod na zápas. Ale chyběl zhruba nějakou tu třetinu, na rozdíl od toho Lukaka. A ukázalo se, že to jde, jak říkal Práža předtím několik minut zpátky, že jak si to AC poradí bez Zlatana a podobně, tak jakž ukázali, že to bez toho Zlatana a jde. Uh-huh. Jenom je potřeba tam prostě toho druhého útočníka. Jo, dlouho se třeba aj hledal, nevím, Rebič, taky byl dlouho špatný na jaře. A ten Leo, to jsme se bavili předtím, on 3 zápasy se fláká na hřišti, jeden dobrý, teď je nějaký zraněný. Takže to je teďkom, vím, že jeden z cílů a sečka, vlastně ten ze Zlatana jako je už smlouva na stole, to se má prý teďkom někdy nějak jako podepsat teda, to už je jako tutovka, ale zháněj druhého útočníka k němu, protože ten Mandžukič, já nevím, to bylo takový nějaký příchod z Maru prostě staršího hráče jako zkušeného, aby tam právě kdo zaskočil minutách a on odehraje 4 zápasy, zraní se a je až dneska v nominaci zase. Jo, to. A do toho Maldini, mladý zraněný, celou dobu taky nevím, co mu je. Ten Colombo odešel na hostování na vlastní žádost, k čemu se není divit. Přitom by si myslím, teď třeba i dostával tu příležitost a nemuseli bychom se trápit, já nevím, s Castiechem na hrotu, nebo kdo to tam teď naposledy strašil. Jako Castiecho na hrotě, to je jakože jadný hukot, 40-kilový chlapec. Ale, Luky, čo bych se ještě chtěl dostat? Že, čo robíš ty na tých fanúšikov, ktorí proste, poviem to, napríklad fanúškové United, 7 rokov sa nevyhrá Premier League a oni si myslí, že v ďalšej sezóne sa vyhrá. Samozrejme, stať sa to môže, vidíme, že Liverpool nevyhral 30 rokov a potom to vyhrali, ale tiež tam bola nejaká postupnosť a gradácia výkonov, respektíve to isté Inter. 9 rokov nevyhrali Serie A, boli druhý, Conte robil akože zjavný progres a oni by ho najradšej odvolali, že... Príde trošku také namlsanie, že OK, zlepšujeme sa, sme možno prví, potom príde trošku pokles formy a už všetci si myslia, že za to môže manažer. Viď AC-čko teraz, viď Inter v novembri, viď, ja neviem, XY ďalších manažérov. Arteta mal celkom, myslím, dobrý úvod, potom zase hraje zle, už ho chcú vyhodiť. Že ako ty sa tam vnímaš takéto možno namlsanie tými, akože tých fanúšikov na nejaký úspech, že už sme prví ideme vyhrať a potom zrazu príde také vytriezvenie, tým je štvrtý a oni si myslí, že to môže manažer. No jasný, no. Hele, je to odraz doby, je to prostě, ta doba je momentálně rychlá, všichni chtějí všechno hned, nějaká jako práce, aby se k něčemu dostal, je prakticky jako nepředstavitelná. Jako pro, to myslím, teďka mluvím pro lidi jako obecně. Prostě každý by mi chtěl nejradši všechno hned, když to jednoduše řeknu, tak dneska můžeš mít všechno, protože si zajdeš do banky a uděláš si splátky a máš to. A můžeš mít všechno. A to jenom přirovnávám. Ono, všechno to je i s tím fotbalem jako hodně spojený, že ve fotbale
je to vlastně to stejný, protože ty vidíš, jak se někomu daří a řekneš, tyjo, ten manažer u nás by byl a my bychom vyhrávali. Pak přijde a zjistí, že každý má krizi. Úplně každý, je úplně jedno, kdo to je. Naprosto každý. Guardiola, který je teďka nejlepší v Premier League, suverénně, tak já jsem ho na začátku sezóny kritizoval, protože ta hra byla otřesná. Ale bola. Jo. No byla otřesná. Ale že bych neřekl, že ho mají vyhodit. Jenom, víš, že prostě všechno to má nějaký proces a u všeho je nějaký progres. Ten Inter to je taky krásný příklad, kde to je prostě vidět, že Conteho kritizují. Už v té době, kdy ho kritizovali, tak to byla úplný bullshit prostě, protože on byl ten, kdo je vytáhl. On byl ten, kdo přišel do Interu, který byl totálně jalový. Byli někde dobrý, asi v první polovině tabulky, ale určitě ne v top 5 se tam motali někde okolo 10. místa. Přišel Conte, přitáhl super hráče a najednou všechno dává smysl. Dobrý přestupy, ta hra dává smysl a celkově ta koncepce s minimálníma nákladama dokázal vlastně z Interu vytvořit jako ta lavička je špatná, ale v základu fakt top tým. Já jsem přesvědčený, že základní sestava Interu je top. Je top i na evropský úrovni. Mm-hmm. A něco jako takového právě, že v momentě, kdy ho potom chceš asi vyhodit po takýhle práci, víš, a koho bys tam přivedl, jako zase nějakýho joudu, který to celý dojebá, řekneš si pak, no ten kontent byl úplně špatný, víš, tam prostě lidem celkově chybí jako jakýkoliv odstup, jakýkoliv nadhled, to vůbec neexistuje, to je prostě, jo. Vidíš a takhle úplně dementně na to, čím už a vidíš dva zápasy. A já mám někdy fakt jako pocit, že ti lidi to berou, že ti kluci, že to je fakt furt jenom FIFA, že ti kluci mají normálně každý týden 100% staminu a můžeš si to a furt bude jednotný. Ale zase jsou ty věci, ty nevidíš, že ten kluk ze středy na čtvrtek nedotrénoval trénink, nemá formu, jo, vymýšlí trenér něco jinačího. A potom prostě nastoupí, já nevím, nějaká pozměněná sestava a ty čteš už jenom, jak tomu Piolimu jebe, vole, že si dovolil vyměnit tyho pravého beka, že tam není, já jim třeba Dalot, ale že tam hraje Kalulu. Ale už tam nevidí, že ten Dalot, já nevím, ať už je jeho forma jakákoliv v ACčku, ale nevidíš tu práci, kdy ten Kalulu může na těch trénincích jako fungovat mnohem lépe, tak proč ne? Jako to jsou ke věci, ale to, ten člověk, ne, to je taková ta česká, možná i slovenská natura, prostě všechno je špatně a všechno tyhle budeme negativní a pojďme to tyhle celé strhát a pak ty seš druhej, tyjo, v sérii a polovinu sezony vedeš a ono je to vlastně špatně. A zvlášť, keď máš minulé roky také zlé výkony, vieš, keby ACčko pravidelně vyhrávalo titul, tak nepoviem pol slova, poviem si OK, ale ACčko sa dlhé roky trápi, konečne tam príde, že wow, robíme nejaký progres, ale aj tak je to zle, lebo keby nás trénoval Allegri, tak by sme mali titul. Vieš? No, ako, fakt ako niekdy fakt nerozumím tým názorom. To je... Samozřejmě já pochopím, někomu může být nesympatický, jak trenér, tak i nějaký hráč, tak je proti němu vysazený a prostě nepřizná si, že udělá jednu hezkou věc. On radši vypíchne ty tři špatné z toho zápasu. To jako proto nějaké pochopení mám, ale aby po dvou nepodařených zápasech, jasně mě to taky seré, jsem z toho smutný, zklamaný, ale abych hned šel tyjo na Twitter a psal, jak to jsou vlastně všichni úplně debilové a měli by okamžitě sfléknout dres AC Milan a tak jako fakt to si klepu na čelo no, z těch názorů. Mm-hmm. Ale jako není to jenom u AC, já to jsem tam zahlédnu ať už u Interu a nevím Juventusu a i u jináčích týmů jako ve světě, takže ale je to jenom, jak jsem zase říkal, je to taková spíš československá specialita. Mm-hmm. Presuneme se teda k tomu prestupovému oknu, jednak letnému a jednak zimnému. Neviem, ako by som zhodnotil sám tie nákupy, pretože všetko sú to také, že malé nákupy, respektíve hráči za malú cenu a veľa akože hosťovaček, ak berieme ACčko ako veľkoklub, tak proste žiadny veľkoklub nevezme Dalota, Diaza, ešte aj Tonaliho v podstate, Tomoriho na hosťovania a podobne. Čiže také fakt, povedal by som, že práca s rozpočtom v ACčku minulé leto aj túto zimu akože zafungovala akože veľmi, veľmi dobre, alebo respektíve tak, ako musela. Prišiel Tonali, Hauge, Rebic, Alexis Salamakers, Kier, Tomori, Meite, Kalulu, Diaz, Dalot. Fakt tých hráčov prišlo veľmi veľa. Veľa z nich práve na hosťovanie. Taký najvýraznejší prestup bol Tonali určite, respektíve hosťovačka stále. Zatiaľ ale vo všeobecnosti, ako by si to zhodnotil, Michal, týto prestupové obdobie, ak to ťa možno tak najviac prekvapil, to ťa možno tak najviac sklamal z tých príchodov? Celkovo leto, zima. Když to vezmu celkově,
Asi největší zklamání je pro mě ten Mejte. Mm-hmm. Ale ten tu je teda jenom od zimy. Přišel jsem z Turína, abych nekecal. On měl nějaké tyho statistiky, kdy ho porovnávali s Kessim v nějakých odebraných míčích a podobně, že to má jako strašně super v sérii. A... To můžem, to jako můžem potvrdit, jako... že typologicky, keď jsem si porovnával těch hráčů, tak to jsou úplné kopie. No jasně, ale my jsme... A dobře, jak já zase do toho týmu nevidím, ale z pohledu je takového hráče nepotřebujeme. Jo? Je tam ten Kessi, podobnou roli dělá Benacer a podobnou roli plní Krunič. A jediný tvůrce hry má být ten Tonali, respektive Hakan, když hra je na středňáku. Mm-hmm. Jo? A my přivedeme čtvrtého do party, který je prostě tank, jo? Který bourá, odebírá. Já neříkám, že ti kluci neumí udělat finální klíčovou nahrávku, to ano. Třeba na Kessim to nevidět fantasticky, jak vyrostl, že teď zvládá oboje. Už není jenom ten bourač, jak to bylo pár let zpátky. Mm. Ale ten Mejte prostě nezanechal na mě jediný asi pozitivní dojem. Jo, od začátku hledal se, prohrával souboje, kazil, tyho výkony nepřišly, jakoby nezapadl výkonnostně do toho týmu, jak byl v té euforii. Jo. On přišel ještě teda v té zimě, kdy to tam ještě teda jakž tak funguje. Ono to podat funguje, ale byla tam ta lepší euforie na tom prvním místě. Ale teď už je jasné, že AC neuplatní tu opci, že on teda se vrátí do Turína, mm-hmm. už vyhlíží nového středňáka. A druhá věc je právě ten Tonali. Jako on ten první půl rok, jak jsme se o tom bavili, prosinci, nebo když jsme to točili poprvé, tak jako měl nějakou tu dobu hájení. Jo, pořád je to 20-letý kluk, o něm se psalo, já nevím, od 18, že to je novej Pirlo, italské reprezentace a tedy a tedy. Tak přišel to ACčka, ale on vlastně, nevím, jak by se pořád hledal, ty výkony nejsou optimální. Jako měl samozřejmě i pár světlých zápasů, ale převažují ty horší, ty špatnější výkony. Mně je naprosto jasné, že to se musí odrážet i v psychice toho kluka. Je to pořád mladý kluk. Takže já si myslím, že to určitě taky v hlavě šrotuje, že to není úplně tak, jak by mělo. Viz teďkom si myslím, že to eskalovalo na Euro 21, kdy tam proti nám přišlápil, myslím, toho Šašinku na zemi a dostal tu červenou. Takže si myslím, že je v tomhle tom jako dost frustrovaný. A to strašně, strašně zhazuje celý ten jeho výkon. Jo, ona samozřejmě světlé věci, ale já si myslím, že on do toho AC přišel z roli, jak jsem to říkal, jako ne úplně Pirla nejde jako kopírovat, ale toho tvůrce hry, který má ty míče rozdávat a by tam on co tam bude dávat tomu myšlenku. Ten Kessi a Benacer, když ho přeženu mu ten míč získají a on prostě bude hledat toho Zlatana. A já když jsem včera na to jako koukal, tak on za ten tři čtvrtě rok nemá gól ani asistenci. Mm, pokud mi neutekl nějaká Copa Nacionale nebo nějaké předkolo Evropské ligy. Ale a to je špatně. Od středňáka, který... A jsem koukal na statistiky třeba klíčových přihrávek. On má pod jednu klíčovou přihrávku na zápas. Takhle se mi někdo nezlobí. Já třeba si myslím, že Barella má, který je v Interu středňák, má jako mnohem víc těch nahrávek. Mm-hmm. A proto je to pro mě takové zklamání. Jo, teď ho sice budu odkupovat za 10 mega teda z toho hostování. Nevím, jestli by pořád měl mít nějakou tu dobu hájení. Možná mu pomůže, až skončí sezóna, on si odpočíne, vydechne a třeba přijde do nové sezóny nový Tonali. Strašně bych si to přál a přál bych mu to. Ale prozatím je to i z toho celosezónního hlediska velký špatný. Mm-hmm. Luky, keď ty sa pozrieš na ten prestupák, akože ACčka, vidíš tam hráči za 5 miliónov, 5 miliónov, 3,5, 3,5, potom strašne veľa hosťovaní s možnými opciami. Napríklad, hej, Dalot, myslím, že ani opciu nemá, ak sa nemýlim. Dalot sa bude vracať do United. No. A to je celkem komédie, anglické média píšou, že zůstává v AC a italské média píšou, že sa vrací do United, tak... Kudne si ho nechajte. Tak ja neviem. Když si najdem nového beka, my ho úplne nepotrebujeme. No, jasné. Ale každopádne, Luky, Dalot, hosťovačka, Diaz, tiež hosťovačka, potom nejaké hosťovačky s opciami, tie opcie nie sú akože permanent, sú to iba proste možné opcie. Je to cesta, ktorú musí ísť ACčko, že proste vieš, ako bude takto vyzerať ACčko ďalšie roky, že bude tam tá veľká fluktuácia hráčov, budú skúšať rôzne hosťovania tých hráčov, rôzne opcie, pretože na tých hráčov nemajú, že toto je tá cesta, ktorú musí sa vydať ACčko, možno taký ten Juventus pod Marotom, keď podpisovali voľných hráčov. Jako za mě to je odraz finanční situace. Já
to vidím jako realitu prostě, no. Že ACčko podle mě nemá na to, aby si mohli koupit Tomoriho, Diaze, Tonaliho, Mejteho a Dalota v jednom přestupu, no, jen tak prostě. Protože ty hráči dohromady by stály třeba 100 mega, že jo? A myslíš, že sorry, a tam jsou třeba různé ty obce, kdy oni jsou sezónu hostovačka a další sezónu mají ten povinný odkup víc, třeba ten Tonali, jo, tam se počítá s tím úspěchem a když na to navážu, teďkom jsem četl taky, že když AC uhraje Ligu mistrů, dostane 100 mega na přestupy a s tím už se hned jinak naloží. Samozřejmě, ale jo, stále to taky, že ty hostovačky jakože chodí a se ty hráči možno zkoušají a či s takovou fluktuací hráčů, že prostě. Lebo napríklad môžem povedať, Dalot sa nechytí, odíde preč. Potom príde ďalší, dajme tomu ten Mejte, tiež sa nechytí, tiež odíde preč. Čiže takouto veľkou obmenou kádru, či sa dajú dostávať nejaké dlhodobé akože výsledky dobre, že tí radši sa tam budú točiť jako neustále, či to je tak akože vhodné, pretože nevidíme iný veľkoklub, ktorý by prijímal toľko hráčov na hosťovania. Ako sú tam opcie, ja viem, že je to také trošku oddelenie tej splátky, ale napríklad fakt ten Mejte prišiel s opciou, ale už sa možno neuplatní, bol tam pol roka, príde zase niekto iný. Hele, já jsem docela fanoušek hostování s obcí. Já jsem toho docela velký fanoušek, když to asi říkám poprvé. Protože ty máš šanci toho hráče vlastně vyzkoušet a pokud ta obce nepo... Takhle, fanoušek hostování s nepovinnou obcí. Povinná obce je za mě prostě jenom oddělení. To je prostě přestup, který se odděluje. Ale nepovinná obce se mně osobně třeba hodně líbí a mně třeba takováhle cesta jako vůbec jako nevadí. Protože ty vlastně si toho hráče vyzkoušíš a až pak zjistíš, jestli ho chceš nebo ne, ale už předem víš, za kolik ho pokoupíš. Neudělá to stylem jako Paříž a Kín, že prostě ho vemu na hostování, můžu tam mít za 20 a najednou zjistíš, že hraje dobře, tak stojí 80. To tam vlastně neměli jako jak vyhrát, že buď by hrál na hovno a stál by 20, anebo by vystřelil a teďka stojí 80. No ale ten point k tomu ACčku tak je... Že oni vlastně díky těm hostováním si můžou vyzkoušet, že OK, Dalot není úplně nejhorší, na druhou stranu dokážeme sehnat lepšího hráče, tak ho další sezonu už nevememe. Mejte, vyzkoušel se, vypadal, dejme tomu, jak už jste říkali, podobně jako Kessi, nakonec se nechyt, tak ho prostě nekoupíme, protože oni by ho takhle koupili, dejme to, já nevím, třeba za 6 mega, za 8, a co by s ním teďka jako dělali? Museli by se ho se zbavovat, byl by tam plat a možná by se ho nezbavili, zase problémy. Takže mně se líbí ta varianta těch hráčů na hostování s obcí. Ty ho vlastně vemeš na hostování, zjistíš, jak na tom je a pokud je na tom dobře, tak ho v druhé polovině nebo v závěru sezóny prostě koupíš na pevný přestup. Jako mně osobně se tohle, tahle cesta třeba líbí a zároveň je potřeba říct, že třeba prostě tohle by nemohli dělat, já nevím, United, Chelsea, Real, Barca a tak dále, protože všichni ví, jak jsou na tom finančně. Dobrý, Barca teďka na tom není úplně nejlíp finančně, ale oni zase si najdou ty prachy na přestup. Ale u ACčka se dlouhodobě ví, že oni dlouhodobě nebyli na vrcholu. Dlouhodobě tam neměli peníze na přestupy. A jak vidíme, tady nejdražší přestup za celý léto byl 10 milionů. To je extrémně málo. Jako. Víš, tak... A je, no jasně, ale stále jako 10 milionů, no, takže to je jedno, jestli ho hostovačka nebo přestup, ale prostě stále to 10 milionů. A takže ty kluby ví, že AC jako nemá peníze, proto jsou k němu i schovývavější v rámci třeba těhle jako hostování. A myslím si, že právě takže, že dokud tak bude moc fungovat, dáme tomu, že ACčko půjde hore a keď si vezme, tak oni budou brát hlavně teda těch hráčů, kteří možno sedí na lavičke v těch lepších týmoch, protože nedostaneš najlepšieho hráča na svete na hosťovanie, ale nie ako najlepšieho, ale nejakého top hráča na hosťovanie. Už musíš platiť peniaze. Vidíme, že oni vzali Tomoriho akože hosťovačka s možnou opciou, ale Tomori proste v Chelsea nehral. Diaz tiež nehral v Reale Madrid. Dalot nehral v United, vieš. Jasne. Dokedy to bude takto možné? Dokedy takto bude možné, keď ACčko bude pokračovať v tých lepších výkonoch? Tak za mňa potrebuješ mít velice silnej scouting lomeno sportovního ředitele. Protože v momentě, kdy dokážeš si vyhlídnout hráče, který je skvělý, ale nehraje, viz Tomori v Chelsea, viz Van de Beek United. Víš, to jsou hráči, který, a našli bychom jich jako spoustu takovýchhle fotbalistů. Puš v Barceloně, další takovýhle příklad. Víš, a tyhle hráčů, který jsou fakt kvalitní, ale nehrajou v těch týmech, tak je spoustu. A to nemusí znamenat, že oni na to nemají.
to může znamenat, že si nesednou s trenérem. Dejme tomu i třeba Zuma. Je jako, já ho sice vždycky kritizuju, že je prostě jako tragický na míči, což je, a do podle mě tříčlenné obrany je úplně nepoužitelný, ale je to výborný, je to velmi dobrý hráč, úplně ne do klubu, který chce vyhrát Ligu mistrů, ale podle mě do klubu, který chce bojovat o titul Serie A, naprosto jako dostačující a výborný hráč. Vidíme to Wis Smalling, který mu se daří v Římě. Takže třeba Zuma podle mě nebude zůstávat v Chelsea. Já si nemyslím, že Tuchel si ho bude chtít nechat. Za mě půjde pryč. A to je taky zase takový hráč, který bude buď za velmi příznivou cenu, anebo možná i na hostování. Čiže nemáš absolutně problém s touto takovou cestou, takže... Válcečka. Ne, nemám. Myslím si, že minimálně, jasně, pokud vyhraju dvakrát za sebou Scudetto, tak to je úplně něco jiného. Začne se k ním přistupovat jinak a už se tohle jako dít nebude. A nebo v momentě, kdy nakoupí nějakého hráče za 50 mega, tak už si ty ostatní kluby řeknou, hele, měli peníze na tohle, tak už jim nebudem dávat na hostování. Ale pokud půjdou touhle cestou těch jako velmi levných hráčů, ať tady Rebic stál pár mega, je tady Hauge, Kier a tak dále, ale všichni tady stihni stáli do 5 mega, tak si myslím, že ty kluby budou schovývajíši k tomu ACčku a budou jim také posílat hráče na hostování, protože zároveň i ví, nebo očekávají, že tam budou pravidelně nastupovat, což je u toho hostování vždycky důležité. Michal, ako sa teda pozeraš na tú prestupovú, aktuálnu prestupovú politiku AC Miláno? Tak ona je nezbytná, jo, jak bylo zmíněno, AC nehralo Ligu mistrů, nehrálo top tabulky dlouho, samozřejmě pár let zpátky byly problémy s, já nevím, různě počíňané a finanční fair play, kvůli kterým se jeden rok nehrála Evropa, a to se všechno nazbírá a proto máš tady tyhle ty přestupy z nouze, dneska těm klukům vyletly hodnoty neskutečně, ale jo, tak prostě hráči, se kterýma jim Rebic a podobně počítat do základu, tak ty koupíš, jo. Ale když jsme se bavili tady, ten Mejte a Dalot, to jsou hostovačky, ale taky z jednoho prostého důvodu, to nejsou kluci na základ. A já si myslím, že i s takovým vědomím oni jako možná byli pořízeni do toho klubu. Protože když se podívá, nevím, příklad Dalot, vpravo fantastický Calabria a vlevo Hernandez, jo. Takže on jako asi měl plnit roli nějakého toho třetího beka, jo, naskakoval jen v Evropě a v poháru a do slabších utkání. Proto je A to je tak MC mají celkově jako ve světě, pokud nejsi City nebo PSG, které si ukáže a koupí koho chce. Tak prostě, když ten kluk u tebe není klíčový hráč a neodehraje u tebe 90% zápasu sezony, tak sáhneš po tady po tom hostování s tou opcí, ať už povinnou nebo nepovinnou. A uvidí se, jak to všechno se vyrobí. Stejně ten Mejte, tak je to jenom hostovačka, nezapadl, OK, vrátí se. Ale taky to podle mě nebyl kluk, o kterém by si řekli, hele, tak ten teď kesí ho a spol posadí a bude to náš nový líder. Jo, takže proto i tady tyhle ty obce a já proti tomu nic nemám, dokud to funguje a mají pohlídaný finanční fair play a nebude nás to stát různé postupy do Evropy. A vychází to, tak proč ne, zatím se to ukazuje, jako že zatím dobré investice, jo, třeba nevím, příklad je ten Kalulu, který přišel z Lyonu za 600 tisíc euro, já jsem si původně myslel, že to je hráč do Primavery, a on teďkom jako celkem často naskakuje, teda většinou z lavičky, anebo odehrál už taky nějaký základ a jeho tržní hodnota je teďkom 7 mega, což je super. A takže i tady k tím se dá vydělat na ty pozdější nějaké koupy, nebo platy Zlatana Ibrahimoviče. Jo, až teď, myslím, my uhrajeme tu ligu, my to dostaneme 100 mega, tak si budeme moci dovolit koupit třeba Tomoriho. Jo, to já nevím, kolik je teď, 20 mega jeho tržní hodnota. Tak to by bylo super, ale teď bohužel prostě nebudu říkat, že ty peníze nejsou, oni vždycky jsou, ale není důvod je dávat, jo. Je to pro ten klub pojištění, jo. Tá Liga majstrov môže byť veľmi, veľmi dobrá, ak by ACčko do nej šlo, pretože tam tie financie by boli pre nich dosť akože nápomocné. Tam sa bavíme vždy o veľmi veľkých čiastkách, ktoré dostanú. Myslím, že nejakých 200 miliónov som tu to minulé rátali, alebo 250 je ten úplný akože za kvalifikáciu a za nejakú skupinu a podobne. No a tam je druhá vec, že teďkom co čteš, samozrejme Liga mistrov na dosah a už začínajú špekulovať agenti. Jo, vidíme to teďkom, jo, a hlavně ty, já nevím, půlku týmu snad vlastní Raiola. Je to tak. A to si musíme představovat, co to je za agenta, a jak je schopnej, když je, jaký je.
a i další, jo, jako Zlatan teď teda ten jediný zůstane na svých 7 milionech, naštěstí, ten nechtěl dvojnásobek, jak skoro každý druhý. A já bych aj věřil, že to nechcou ti kluci, ale to jsou ti agenti, jo, když to posloucháš, ty rozhovory, jaj, různě ex-fotbalisté mi říkají, jak si rád fotbal, a on prostě za mnou přijde vedení, ale chcem tě prodloužit nebo ne, tak oni řeknou, obratě se na agenta. A ten agent by byl na hovno agent, kdyby tomu klukovi nechtěl vytřískat víc peněz, když ta vidina těch více peněz je, jo, proto se, to se není čemu divit, je to logické, a tam zase, když teďkom přijde 5-6 klíčových hráčů, že chce dvojnásobek svého platu, tak už zase si musíš říct, že OK, tak v tom případě, ale zase nepřijdou nějaké velké posily. Jo, jo, dobře, tak když to řeknu, já nevím, koupí se Tomori, koupí se, já nevím, jeden křídelní hráč nebo hroťák a zbytek se zase bude dělat těma hostováníma z obcí a podobně. Mm-hmm. To je prostě úplně, úplně přirozené. K tomu se ještě dostaneme. Len, čo mi nedalo, já jsem ti to aj písal, že čo hovorí spätne na odchod Andreho Silvu? To som musel tu zareagiť, pretože borec sa v AC-čku nechytil, prichádzal do AC-čka ako obrovský talent, bol vymenený, dá sa povedať, za Rebiča, tak môžeme povedať. A chlap má v Bundeslige 25 zápasov, 22 gólov. Mm. Že prečo mu to možno v AC-čku nevyšlo? Alebo ako sa na ty spätne spomínaš? Ja ho nejako nemám spojeného s AC-čkom, že ja si ho tam vôbec nepamätám, ako tam hrával, ale príde mi také, že komické, že borec odíde z toho ACčka a tak to tam pálí. Že v čom to je možno iné v tom Frankfurte? Alebo v čom to bolo zlé v ACčku? Hele, těch příkladů ve světě, ve fotbale je spousta, kdy hráči nesedne třeba liga, co si budeme, italská série a prostě je to pořád velký defenzivní blok, i když tam padá hodně gólu, ale tam ta taktika a pořád je, myslím, z těch top lig jako asi nejnáročnější pro ty hráče, nemusí to každému sednout. Nemusel mu sednout tehdejší, já nevím, způsob hry, který se, ať už třeba pod Gattuzem, myslím, pod Gattuzem tam byl, pod kým se aplikoval, ta hra taky celkově týmu nebyla nic moc, z toho nemohl těžit, jo, on tam, myslím, střelil na nevím, nějaké 4 branky, nebo tak nějak, já si ho pamatuju, já jsem ho viděl i třeba ve Vídni, v Evropské lize, on ten potenciál má, jsem rád, já jsem za něho rád, on je jako sympatiák, dobře pracovitý klub, výborný útočník. Že ten Frankfurt byla pro něho spása, že se tam našel v té německé lize a dává ty góly a prožívá ta, no, také bylo by říct restart kariéry, ale asi to zachránilo, ano, přišlo včas, než by se nějak utopil třeba v tom AC, jo, takže jako já jsem za to rád, ono, tak si řekneš, no, kdyby, jo, taky mohl tu být teďkom, mohlo mu sednout, jak se teďkom hraje, teďkom AC a mohl tvořit fantastický útočný tandem se Zlatanem, ale to jsou všechno kdyby. Takže jo, je to takové, no tyjo, no, tak jsme asi, to spíš jako vidím chybu na straně toho klubu a týmu, že samozřejmě jedna věc je hráč, jo, který měl jako nějak využít ten svůj potenciál, ale pořád to taky mladý kluk a on byl před 2 roky nebo tak nějak. Takže jo, u nás fakt jako to nebyla žádná sláva teďkom, teď ať mu to pálí, ať mu to přeju a teďkom nevím, myslím, že on byl vlastně tam ten rok hostování, takže myslím z nějakou obcí, takže vlastně si ho ani nemůžeme stáhnout v letě zpátky. Tak. Už on vlastně aj prestoupil, že on už vlastně hráčem Frankfurtu. No, já jsem teď právě počítal, jestli to byla loňská sezóna, jak on to tam měl. Tak aktuálna hodnota 50 milionů, prestupová cena možno 70, to je něco neskutečné. No, my jsme za ně dostali. Já jenom na obranu ACčka v tomhle případě, jo. Tak, ten André Silva byl teda v AC-čku jakoby jenom rok, koukám teďka na staty, že měl v sérii a 24 zápasů 2 góly, ale jenom 900 minut, takže do zlavičky chodil. Ale potom třeba v Evropské lize tu sezonu měl jako výbornou, on tam měl 14 zápasů, 8 gólů v Evropské lize, což je jako top. Ale evidentně prostě v té Itálii mu to tam jako nepadalo. Ale co je důležitý, tak on po té jedné sezóně v AC-čku odešel hostovat do Sevy, kde měl, když to tady spočítám všechno, 33, 37, 39, 40, 40 zápasů, 11 gólů. Žádný zázrak, jako jo. Prostě jako, není to špatný, ale žádný zázrak. To byla první sezóna. Další sezónu, rok potom, šel hostovat do Frankfurtu a tam měl 25-12. Taky jako, není to špatný, ale zase žádný úplně zázrak.
A až po téhle sezóně, kdy dva roky ACčko vidělo, že se mu úplně moc extra nedařilo, tak ho teda vyměnili za toho Hrebiče. A teď má životní sezonu. Teď má 25-22, což je úplný úlet. Jako jo. Ale jenom na obranu toho ACčka, že to nebylo tak, že prostě by ho hned pustili, ale oni na dvou hostováních, dva roky v řadě, viděli, že jako nějaký góly dává, ale že úplně nějaká superstar z něho asi úplně jako nebude. A to teďka vyletěl v tom Frankfurtu až tu jako druhou sezónu. No. Takže si spíš myslím, že to je jako schora náhod a že tohle je třeba... Vždycky já ty přestupy jako rozdělu na ty, který se dají kritizovat a který se nedají. A vždycky říkám, že třeba přestup Dembeleho se nedá kritizovat, protože to dávalo smysl. A za mě ani odchod Andrého Silvy se nedá kritizovat. Když se podíváme na ty okolnosti k tomu, že ty první dva roky ani v Sevě, ani ve Frankfurtu se mu extra nějak jako nedařilo, tak si nemyslím, že je to přestup, který se dá kritizovat. Samozřejmě zpětně vidíme, že to byla chyba, ale to, že to byla chyba, to neznamená, že se to dá kritizovat, protože vlastně nic nenasvědčovalo tomu, jo, že se tohle stane. Vlastně. Ale zase řekněme si upřímně, teď v současné situaci on by prostě nebyl útočník číslo jedna, za sebe jenom naskakoval. Měl by nějaký těch 900 minut, měl by 4-5 gólů. Samozřejmě, takže jo, Frankfurt, co si to jsou nějak čtvrtí, pátí, jestli se nepletu, v ten Bundeslize. No, tak taky mají nějaký lauf, takže proč ne? Jo, to já si myslím, že to nebude první ani poslední fotbalista, ať už z AC nebo celkově ve světě, který se nikde nechytl. Jo, víc ani v Sevě, já jsem na to zapomněl, že měl i tu Seviu, nějakou tu krátkou eskapádu. Mm-hmm. Takže pro něho jedině dobře. Boli jsme vlastně pri těch negativních, jako jsme už vávili trochu ten tonalý, trochu mi ho tam načrtli, za chvíli půjdeme k němu, ale možno pri takých tých pozitívnych nákupoch, aby sme sa ešte vrátili k tým príchodom, že kto je taký pre teba taký ten fakt, ktorý ťa možno prekvapil, respektíve ktorého výkony sú úplne že top a ten prestup stál za to. Z tých všetkých akože spomínaných, ktoré tu boli. Alexis, Hoge, Rebic, Kier, Kalulu, Diaz a tak ďalej. No. Tak ty Salemakery a Rebiče, já to nebudu považovat jako teďkom přestupy, oni jsou tu sezónu v AC, jo. To jsou ty jejich hostovačky obce, jo, tak já to nebudu s prominutím hodnotit, to jsou dobrý nákupy, to jenom tak řeknu, ale z těch novějších, tohle z té sezóně, Tomori zmíněný, jo, super, a to má jenom jako pár zápasů za sebou, ale a třeba z těch letních posil, tak asi největší pro mě je ten Kalulu. Ten mě hodně, hodně překvapil. Jo, jak jsem už říkal, já jsem čekal, že ten klub mladý jde do Primavery a on teda byl zapracován hned do Ačka. Celkem brzo začal naskakovat, zahraje jak stopera, tak pravého beka, což je hodně super, že to zvládá. Sice jako on je víc stoper než bek, na tom beku to není ještě úplně optimální, ale je super, že se s ním dá takhle dělat, ho měnit a zkoušet na těch pozicích. Takže to je pro mě asi nejvíc ze všech těch hráčů, kteří přišli, to největší potěšení, jo, hráčské. Mm-hmm. A jak jsem říkal, taky mu vyrostla ta hodnota. Na jednu stranu mě mrzí, že teď na tom Euro 21 za Francii neodehrál ani minutu, na druhou stranu jsem rád, že aspoň jeden z mála pošetřil síly. A takže ten je asi číslo jedna pro mě takhle. A druhej asi bude, no je to takové divné říct, ale třeba i ten Tatarušanu, ten golman. Mm-hmm. Je to spolehlivá dvojka, on odchytal tu Evropu, jednou myslím naskakoval do branky v lize, má tam myslím jenom jeden start, když se Donnarumma zranil. Ale nemám s ním problém, jo, je to 35-letý zkušený mazák, který se tam nemusí honit za nějaký, kdo bude jednička, kdo je dvojka, on si to podle mě plně uvědomuje. A když se do té branky postavil, tak na něho byl spoleh. Takže to je pro mě taky dobrý, že jsme tam nezebrali nějakého strejdu, který prostě... Ale tak jako oni celkem ty dvojky teď v ACčku poslední dobou byly hodně kvalitní. To byl Reina, ať to byl Begovic, takže to je jenom takové. A třetí člověk pro mě je Hauge, o kterém jsme se bavili v zimě. Který ale přes tu sezónu nějakého důvodu nedostává priestor. Nedostává tolik šancí, naskakuje, on má myslím jenom 3 zápasy v základu, zbytek jako naskakuje. Co takhle čtu, tak pořád je pro něho problém jazyk, jo, tam je prostě jazyková bariéra, kdy on se učí italštinu jak drak a tam ho to asi tím pádem svazuje víc při nějakých, ať už nevím, taktických pokynek a podobně. A trošku, když teď v těch posledních zápasech jsem ho právě víc sledoval,
tak jde to i na něm poznat, jo, že už to není takový, že on přišel z toho Norska, Dánska nebo Norska, mm-hmm. tak to byl takový prostě až pomalu španělský klučina, prostě miluje fotbal a on tam s tím balónkem se mazlil, klička, tam housle, rozdál, naběh, střela, jednoduchý fotbal, účinný. A teď jde na něm vidět, že jak kdyby měl ty nohy víc svázané, jo, už tam je samozřejmě víc jak defenzivních pokynů a podobně a už to taky není, on měl třeba fantastický přechod jeden na jednoho ze začátku a už to teďkom taky není úplně optimální. Jo, tam samozřejmě těch věcí dál může být, je to samozřejmě skočíš z průměrného týmu v Norsku do AC Milan, kde ta kvalita letos je na vysoké úrovni, takže tam taky úplně asi nečeká, že hned tam Hakana a Rebiča spolu posadí. Taky už se spekuluje, že možná odejde na hostování někde do Itálie, aby se rozehrál z těch důvodů. Mm-hmm. Ale je to pro mě pořád z toho, když si vezmu, odkud přišel, za co přišel, tak je to jedině plus, jo, na rozdíl od tady těch Dalotů a i třeba toho Diaze, jo, kteří mají nějaké kvality, ale myslím si, že ten potenciál mají větší a když přijdou ze značek, jako je United nebo Real Madrid, tak ten Diaz třeba měl taky začátek, taky super, ale strašný útlum těch jeho výkonů. Mm-hmm. A Dalot, to je jeden ze tří zápasů dobrý. To je taky pořád, já jsem to říkal v prosinci, ale já vlastně pořád teď nevím, co si o něm myslet. On je to prostě jako třetí back, jo, a přihrálo mu vlastně do karet hrálo, že se zranil Calabria, který měl fantastickou sezónu. A on jako pravonohý back by měl automaticky zalepit tu díru po něm. A on jako teda s tím tou dobou spíš jako zaskakoval nalevo, třeba místo Hernandeze, ale čekal bys to automaticky. Ale on tam začal naskakovat ten Kalulu. Nebo teď v posledním zápase dokonce Salemaker hral backa. A ty si říkáš, aha, tak to asi prostě úplně není optimální od toho kluka. A on dál sice, já nevím, pěkný gól a podobně, a říká, má i světlé chvilky, ale úplně to je úplně jeden z těch hráčů, kteří když po sezóně odejdou a už je neuvidíme znovu na předsezónním testu, tak mi to vadit nebude, když přijde adekvátní náhrada za ně. Mm-hmm. Jinak tomu Hogemu tam bych ještě možno doplnil, že jako si vrával, že možno trošku už mu chýba, tak to sebavedomí, tak to může právě plynout z toho herného mm-hmm. vyťažení, že prostě chlapec nechce toho až tak veľa pokazit, tak možno si až tak neverí a hraje viacej na istotu skrz to, že jo, ale teďkom gol proti Sampdorii trefil zase úplně zkušeně. To som videl. Jo, to je strašne super. Mm. Ale je to jeden, je to jeden taký vec, ktorá sa akože Pioli mu často vyčíta, že ten Hoge nehraje a hraje tam stále ten Castillejo. Čiže to je také, čo sa neustále akože omieľa dokola. Ale on ten Kasty, jako, on má kvality, on je schopný křídelník. Ano, on má taky celkem solidní pokles formy, není to Samu, který hrál na podzim nebo na jaře loňské sezony. Na jednu stranu on se tam s tím Salemakerem na pravé straně jako dozbije o místo v sestavě, což je super. To jo, oni jsou oba jako kvalitativně na tom asi hodně dobře a ten Salemaker spíš roste, zatímco Samu trošku upadá. Ale jako ať hraje. On ty zkušenosti třeba na rodě Futo Haugeho s tím vrcholným fotbalem, si tak můžu říct, on přeci jo, ze Španělska v ACčku je, tak má pořád větší, on ten tak na branku má, ale bohužel, co je jako jedno velké špatné u Castiho, on je jako super hračička, on má celkem, na to, že má 40 kilo silný krytí míče, až takový jistý futsalový momenty, to nevím vidět, zase Španěl, baví se tím fotbal. Ale co druhý dotek, on padá, přidává a tomu strašně furt se chytá za kotníky a to tě počase sere. Jo, a ti rozhodčí už to taky nepískají, brzdí tím akce, chyby při návratech. Takže tím on dostává ten Castillejo potom i celkem velkou nálož od fanoušků a médií a podobně. A lidi se zase diví, proč nehraje ten Hauge. Ten Hauge může hrát, já mu to neberu, ale já si myslím, že on momentálně v jakém rozpoložení, v jakém byl a jak to AC mělo jako naběhnuté, tak by asi zvládl třeba poločas, jo, se vším tím. Já tím ho nechci podceňovat, ale myslím si, že by měl tyho zavařenou hlavu, kdyby hrál na levé straně u lavičky pod Piolim. Těžko říct to. Zase, a my nevidíme do toho tréninkového procesu, jak to tam vypadá. Jo, kdyby zase ten Hauge neměl kvality, tak to macečku není. Já si myslím, že to chce jenom prostě čas. A jestli odejde na to hostování nebo ne,
myslím si, že to je otázka tak roku dvou, než vyletí na nějakou tady tu úroveň těch Salemakerů a Castillechu minimálně. Minimálně. A začne jako schopně a klidně, klidně časem 25 může být úplně někde jinde. Mm-hmm. Prejdeme už na toho Tonaliho. Luki, Tonali je hráč, který jako byl často médiám jako tak hypovaný, druhý Pirlo a podobně. AC-čko vyjde dohromady na nějakých 26,5 milióna. Aj napriek tomu odohral iba nějakých 1200 odohraných minut. K čemu se chcem dostať? AC-čko hraje vlastně 4-2-3-1. Je tam Hakan, dáme to na té desiatke, ale hlavně zaujíma ta dvojica za ním. Je tam fantastický Kessi. A potom tam vlastně toho Benasera, který je tiež výborný, keď teraz bol zranený. Často zranený. No, Tonali nehraje až tak dobre. A otázka, či to stojí za toho, ako keby kupovať za tie prachy, že 25 miliónov je tam výborný Benaser, výborný Kessi a Tonali, ktorý má sice potenciál, ale stojí akože veľké prachy na pomery ACčka. A tie výkony takhle nie sú ideálne. Jakoby jo, ale on mě nebude stát 25, ale 15. Ne? Teďko 10, on myslím 15 předtím, tam je ta povinný odkup, oni to měli nějak rozdělené, nebo jestli 10, 10, 5 no. Později. On se musí koupit, jo, to není, že... 15 je další rok a teraz bylo 10. A z bonusy, no, z bonusy konce, to no. Bude na 40, ale to jsou bonusy, to nerátajme až tak. Hele, v momentě, kdy je to povinná obce, tak asi není moc spekulovat. Ale jakože, to není také trošku... A upřímně, abych... Ani v momentě, kdyby ta opce nebyla povinná, tak bych o tom se nespekuloval a 100% bych ho bral. Já vím, že jako ty výkony nebyly ideální, ty recenze na ní nejsou úplně nejlepší, určitě se od ní očekávalo víc, ale pořád je to obrovský mladý italský talent, takže tam jako já... Hele, je to první jeho sezóna, já jsem určitě od ní čekal taky víc, ale nemyslím si, že bych ho teďka jako nebral za tu cenu, která je pořád za mě jako na ten potenciál, který má, je relativně A ta kvalita, když tam vezmeš tu kvalitu, respektive ty výkony, které aktuálně předvádza, tak nie je ta cena velká? Ale já jsem za stolik ACčko úplně nesledoval, že já úplně nemůžu říct, jak moc můžu hodnotit jeho výkon jako detailně, že jo. Ale z toho, co, jakoby, co tak mám jako info od lidí, co ACčko sleduju jako pravidelně, tak ta forma jako není ideální, ty výkony nejsou ideální. Ale já v něm prostě vidím jako potenciál, no. To je asi ten důvod, proč bych po něm stejně šel, i kdyby tam nebyla ta... Michal, bude mať podle teba Tonali na to, aby vo forme hrajúceho, respektive zdravého Benasera posadil, respektive Kessiho, ktorí hrajú výborný futbal? Já pořád věřím, že jo. No, jak jsme se bavili, ten potenciál má jenom od... Když on už hraje... 4-5 roku jako profi fotbal, jo, začal sice v sérii B v té Breši, ale už tam odehrál do zápasu, měl ty čísla, ty statistiky, proto kolem něho byla taková záňka a chtěli ho všechny top týmy v Itálii a možná i evropské, jo, to zase úplně. Takže on ten potenciál furt má, je to pravidelný stavební kámen italské mládežnické repre, i u nás jako si pořád hraje, i na to, jaká ta forma jeho je očích nás fanoušků a sledujících. Takže jo, prostě věřím mu, pořád tam to vidím. On třeba ty myšlenky má, to provedení tam není úplně optimální. Samozřejmě ono je špatně vypadá, když on fakt má ty čísla 0 gólu, 0 asistence, průměr pod jednu klíčovou nahrávku, jo, na té jeho pozici, co se vyžaduje a podobně. Ale kdyby to neměl, ty kvality, ale oni určitě sledovali nějakou dobu, takže on to má a já věřím, že si to sedne, ať už třeba teďkom, jo, nebo klidně příští sezónu, pořád mu věřím, má na to, já si myslím. Jestli příští rok budeme spolu takhle tuto dobu, jestli třeba budeme natáčet a bavit se zase o tom, který předvede stejnou sezónu jako letošní, tak budu mít asi už jinačí názor. Luky, myslíš, že dokáže ten Tonali posadit toho Benasera? Otázka, jako, tak teďka jako to umí se nasvědčuje. No právě, víš, že či vůbec bude priest ho tam akože dávat. Já vím, že ACčko možno bude v Lige majstrov, těch zápasů bude trošku viacej, ale stále vidíme, že prostě máš hráče, kteří hrají prostě veľa zápasů a Kessi a Benasser jsou za mě jasné jednotky v ACčku. Že či vůbec to dostane takovou tu sériu zápasů, aby ukázal tu kvalitu, kterou možno má, respektive určitě má, ale či tam dostane tu minutáž, aby to fakt ukázal v 6-7 zápasoch po sebe, keď Benasser je top. Jo, za mě, jo, hele, chápu, co tím chci říct. Za mě jo, protože takhle, za mě jo, pokud budou v evropských pohárech,
Pokud postoupí do skupinové fáze Ligy mistrů a tam skončí třeba třetí a půjdou do Evropské ligy, tak těch zápasů bude brutální raketa. A v ten moment se ty hráči budou točit, jak už tady padlo, tak Benacer je občas zraněný, takže zase další extra prostor. Za mě určitě dostane dostatek prostoru, aby ukázal tu kvalitu. Nebude to asi 7 zápasů základu, jak ty jsi říkal za sebou, ale ten prostor tam bude za mě velký, ve kterém bude mít dostatek času ukázat, že na to ty kvalitu. Myslím, že ten prostor tam jakože bude prostě pro něho. Jo, jo. A potom záleží jenom na něm, jak bude hrát, protože ten prostor určitě dostane. Nebo takhle. Furt se může stát, že AC skončí jako mimo evropský pohár. Asi nezmysl. Jako teďka už. Takže v momentě, kdy ACčko půjde jako do evropských pohárů, i kdyby to měla být ta evropská liga, tak to na tom jako nic vlastně nemění. Jsou to furt evropský poháry, je to víc zápasů. A v ten moment tu šanci dostane určitě. Těch zápasů určitě odehraje hodně. A teďka je jenom otázka na něm. Bude příští sezónu lepší? To už je otázka, kterou jako teďka těžko jako zodpovíme. Za mě si zaslouží šanci a za těch 10 milionů kolik nebo 15 nebo kolik se má ještě doplatit, tak to určitě. Já jsem právě I s přihlednutím na ten věk. Já jsem právě jakože tak zamýšlel, či tam bude vůbec priestor na to, aby se cez nich dostal. Cez toho Benacera, aj Kessieho. Samozřejmě forma může dropnout aj u nich a zrazu zjistíme, že ani ten Kessie nehraje tak dobře, alebo ten Benacer. Čiže len tak čisto teoreticky také zamyslenie. Jako přijde horší, no ten Tonali má myslím furt hodnotu přes 30, takže kdyby se to příští sezónu nějak nepovedlo, tak se vrátí, sice prodá někde, sice asi s nějakou ztratou. Nebo ten Benacer, teda on ho teďkom trápili do zranění, má myslím jenom 12 nebo 13 zápasů odehraných letos. Mm-hmm. Jo, takže on taky těší ten Tonali, že hraje, a ten Krunič jako na to úplně nemá. No. On je bojovník všechno, ale není na také úrovni, jak tady tihle borci. A taky se může stát, že prostě já to nerad jako říkám nahlas, ale prostě agent Kessieho řekne, OK, vy nám nechcete dát 5,5 mega, nebo kolik oni ho teď přesně žádají, tak my tady máme laso, já nevím, z Liverpoolu, z Chelsea, tak my jdeme, jo, ahoj, a bude místo, a budou hrát s Benacerem spolu, a nebude se muset řešit, jestli Benacer nebo Tonali. Mm-hmm. Takže těžko říct, jak se to vyvine, já si myslím, že on tu šanci dostane, jo, nebude to takové, že příští sezonu Pioli řekne, OK, ty jsi měl tyho dost šancí, protože jsme neměli středňáky, ty jsi to neprodal, tak teď budeš automaticky středňák číslo 4 a doufat, tyjo, že si odehraješ Evropskou ligu. Mm. Já len dodám, že Kessie hrá fantastický futbal, čo bylo aj pre mňa prekvapenie, a zmluvu iba do roku 2022, čiže tu se nám vynára vlastně další kontrakt, který je nedoriešený a který určitě hráč, který si bude pýtať oveľa vyššie prachy, a ktorý podľa mňa môže mať aj ambície pri neúčasti v Líge majstrov opustiť ACčko. Ale víš co, správy z Milána sú, že ten kluk je tak příkladný, normálně charakter, že to není žádný s prominutím hovado, který prostě šlape po penězích, co jsou takové zprávy, tak to spíš ten jeho agent, jo, lobuje, aby on, myslím teďko, já se tak rychle podívám, mám to před sebou, 2,5 milionu údajně, a agent chce 5,5. A to je třeba měsíc zpátky, jsem se nechal slyšet Kessie, že vlastně mu ty peníze jsou jakoby jedno, že on chce hrát fotbal, miluje ACčko, hraje se teďko dobrý fotbal, samozřejmě něco zmínil takové to, že peníze jsou dobrá odměna, nebo něco, znamená to, že asi něco děláte správně, ale on, co jsou aj zprávy z té kabiny, když jsou rozhovory, já nevím, s Diazem, Tém a spol, tak oni udávají, že to je prostě, nebo Hauge teďko měl dokonce, že je strašně posilující, pozbuzující trénovat a být v kabině s hráči, jako je Zlatan, Kier a Kessie. OK, u hráči, nebo Mandžukić třeba, tam nevím, jo, přesně, jak ty starý, jo, tak řekneš OK, Zlatana, tak jasně, to jsou fotbalové persony, legendy a tedy. Ale oni ti zmíní, a teď abych nekecal, kolik má Kessie, 24. A on zmíní Kessieho jako takhle, že to je příkladný, a mluví o něm všichni, ať už Pioli, hráči, management Maldini, že to je normálně příkladný frajer. Mm-hmm. Prostě poctivě na tréninku, v zápase ho nevypustí, pokorný, líder týmu, kabiny, což je úplně super, jo, že dneska existuje hráč, pro kterého je fotbal víc než výplatní páska, a není to jenom jako kec, ale dle toho, co čteš a slyšíš, tak je to aj realita. Mm-hmm. Takže toho já si Kessieho vážím. Samozřejmě, ono se může stát jako cokoliv. Prostě, samozřejmě.
já nevím, tak jako když budu malovat nejčernější scénář, vybouchneme, budeme zase Evropskou ligu, nepřijde těch 100 mega, ty prachy úplně nebudou a přijde ta Chelsea a řekne, my vám za toho Kessieho dáme 60, to není problém. Mm-hmm. A AC řekne, no tak dobře, no, tak tady máme 60, my doplatíme to na Liho a pořídíme si nějakou hostování z obsi zase nějakého nenápadného středáka a budeme doufat, že z něho uděláme lepší tržní hodnotu, lepšího hráče. Těch jako stát si může cokoliv, jako dneska fotbal, v něm jsou peníze až na prvním místě, co si budem. Luky, k tým kontraktom budeme tak pomaličku teraz prechádzať, ale myslím si, že právě ta Liga majstrov bude takým rozhodujícím faktorom, který výrazně napomůže k tomu, aby se ACčko konečně zastabilizovalo v nějaké top 4 talianské ligy, protože keď si má roční kontrakt, bo akože v lete bude roční kontrakt, ten hráč má brutálně velkou hodnotu. Aj keď ročným kontraktom, ale stále je to veľká hodnota. Prídu aj tie ďalšie kontrakty. Ak by títo hráči podchádzali, tak bude to samozrejme prúser. Ale otázka, že mal by ten Kessié skoro až prioritou pre ACčko? Jo. A ďalšia otázka? Jakože určite, no. V momente hlavne on je mladý, jak už sme sa tady bavili, tak i je hrozne dôležitý, jaký máš charakterovie ty hráče v kabině. A když máš někoho, kdo je výborný fotbalista a ještě charakterově dokáže povzbudit ty mladší kluky, tak to je výhra, kterou podle mě se musíš snažit udržet. Ok, bavíme se o tom zvyšování platu na nějakých 5,5. 5,5 je v anglickém fotbale jakože nič. To je polovica platu Williena. Prečo by ostával, dajme tomu, ten Kessié? Ako samozrejme, možno tam byť nejaké tie akože vzťahy a podobne, ale myslíš, že Kessié by mal nejaký dôvod ostať v ACčku, ak by nebola Liga majstrov a príde nejaký West Ham, fakt West Ham, a dá ti oveľa väčšie prachy, ako ti ponúkne ACčko? Ako náhrada za Declana, jo? A kľudne, tak to nie, ale kľudne to môže byť hráč, ale respektíve aj iný tým, kľudne to môže byť tým, ktorý je možno aj v top 4, Kessié je bojovný záložník, vyhráva tam tie súboje, fakt hovado. Čiže kľudne sa môže hlásiť aj nejaký iný tým, ktorý má taktiež veľké ambície, že to nemusí byť iba West Ham úroveň, to môže byť kľudne úroveň, ja neviem, vieš, ja neviem, Liverpoolu, trepnem. Čiže ty svoje zavezem, ne? Jo, ale... Ako vieš, ak to myslím, no? Ja viem. Že finančne to bude lepšie ambíciami, to bude lepšie ročný kontrakt, keď si môže pomýšľať na takouto možnosťou? Môže určite, no. Hele, jako takhle, z mýho úhlu pohledu bych v ACčku nezůstával. Já osobně bych šel do Anglie, protože máš tam vlastně všechno jakoby lepší. Dostaneš tam víc peněz, větší nebo lepší jakoby herní úroveň. Slávu. Sláva prostě, dejme tomu, i sociální sítě ti porostou a tak dále, takže za mě osobně já bych určitě preferoval odchod do... Záleží odkud. Kdyby to byl West Ham, no, tak bych tam asi jako nešel. Se nedostane přes jako Součka. Ne. Jako... No. No, jakhle, jednak by tam nehrál a za druhý... no jako reálně možná ani ne, že jo, v současný, pokud by neodešel. No, nehrál by. Ale no, nebudem do toho zacházet. No, nehrál. No, no i když Moyes tam hraje na tři, on by tam hrál možná všichni tři. Je to tři, pravda. No... Vyhrál Souček desítku, ale no takhle, já osobně bych šel jakoby do Premier League, no, takhle to asi jakoby řeknu, ale na druhou stranu bych se vůbec nedivil tomu, kdyby v tom ACčku podepsal, ale myslím si, že bez Ligy mistrů je to skoro nereálně, aby podepsal, že ta Liga mistrů je jako nutnost. Nevidím důvod k tomu, aby tam zůstával, když nedají ani Ligu mistrů, no. Zvlášť, když má roční kontrakt. Bylo by divný, kdyby neměl nabídku na stole už někde tady k stop týmu. To jako očividně určitě jí má, to úplně, asi není úplně ignorován. Ale zase navážu zpátky na ty řeči o jeho charakteru a podobně. A on je v AC už nějaký pátek, prošel si tady k těmi osmými místy a podobně. Tady k těmi fakt jako trapnými, hroznými výkony, výsledky. Ale právě a jeho výkony byly to... také, jeho výkony těž nebyly optimální. Ano, začátku, to, jak jsme to řešili posledně, taky to nebyla bohužel sláva. Ale prostě vyzrál fotbalově, lidsky, jako člověk. Jo? Už to není 20-letý plašan, že to 24-letý normálně prezident, jak mu říkají. Že? Je to tak? Ale on, jestli on mal jak tu pokoru, tak asi má nějaké takové to vzadu, hele, nemůžu být hovado a když je tu první nabídka na Ligu mistrů někde do Anglie, tak nezdrhnu. Prostě tady AC je nějaká vize, vybudoval se v úzovkách nový tým okolo, ať už vedení, trenéra, týmu, je nějaká osa, kterou chcou udělat mladou, ať už je to Donnarumma, Kessié, já nevím, Hakan, Calabria.
A byla by strašná škoda, kdyby on najednou po tom, co se o něm hezky tak mluví, tohle to hodil do koše, zazdíl a šel pryč. Já si myslím, že on spíš bude ten typ, který řekne OK, tak já to ještě podepíšu, klidně, já nevím, no, tak místo 5,5 za 4 mega, jo, a nevím, ale bude to třeba dvouletá smlouva, krátká, a řekne si OK, tak teď jsme to jako dopracovali tahle úrovně, uvidíme, jak se to teď nabalí, jestli tohle letos nebyla náhoda. Budeme věřit tomu, že příští rok zase budeme šlapat po té lize mistrů, já nevím, skudetu a všechno možné. A když to prostě nevyjde, tak tam bude mít třeba v té smlouvě ty různé klauzule, že když se neuhraje liga mistrů, tak prostě půjde za, ne za plnou pálku, která třeba za 2 roky bude 80 mega, ale jenom prostě zapadne, jako má teď. Těch možností je spoustu. Ale teď si spíš myslím, že to je jeden z hráčů, kterého jsem víc optimista, že zůstane. Ako ja by som to ACčko prijal, keby ostal. Na druhou stranu uvidíme, ako to ACčko bude ďalej vychádzať s tými ambíciami, pretože za mňa, keď si aktuálne je hráč, ktorý z kádru ACčka vyčnieva a ten záujem iných tímov podľa mňa tam môže byť. Akože veľmi veľký. Nevidím to. Keď si pozrieme na to, akých hráčov kupuje PSG, že tam majú Ganu, Ereru, Danila, tak keď si predstavím, že by mohli kúpiť Kessieho za nejakých 30 miliónov, tak ako by som ich uprednostnil pred, akože aj pred Ganom, aj pred Ererom, aj pred Danilom, aj pred každým hráčom, aby som išiel po Kessiem, jednoznačne. Keď už tam majú takých hráčov, akých majú, hej. Čiže aj takéto veľké týmy, podľa mňa, o Kessieho sa môžu zaujímať. Ale to je prvý hráč, ktorému akože končí kontrakt. Ďalej je tu Ibrahimovič. To je hráč, ktorý už, ako si vravel, pred 2 dňami vyšli správy, že to má podpisovať. Je tam kontrakt na nejakých 7 miliónov, Zlatan 16 zápasov, 15 gólov. Asi sme všetci radi, že Zlatan podpisuje v AC-čku. To je taká prvá rýchla otázka asi na každého z vás, Luky. No, ešte jednou prosím. Asi si rád, že Zlatan proste ostáva v AC-čku a tento krok ani nejako nemožno nejako kritizovať alebo niečo. Tak tam není moc o čem, ako no. To asi nie, to nie. Michal, asi ani u teba, to si asi rád, že proste Zlatan, to asi sa o tom nemusím baviť. Každopádne, čo som chcel povedať, Zlatan má 15 gólov v sérii A, 16 zápasov, samozrejme suverénne najlepší strelec AC-čka. Druhým najlepším strelcom je práve Kessié, ktorý má 9 gólov, OK, 8 z penalty, treba povedať, ale aj tak je Kessié vlastne druhý najlepší strelec. Čomu som chcel dopracovať? Tak Zlatan je suverénne ten, no? 10 má Kessié. Už má 10? Nebo ve všech soutiežích má 10, takhle. Aha, OK, sérii A má 9. No tak v Európske lize, ale skoľa, Jojo, 8 ale z penalty, čo je dôležité pri tom Zlatanovi. Fakt je to ten hráč, na ktorého sa AC môže spoľahnúť, že dá góly. Otázka, borec má 40 rokov. Bavíme sa, už som tak akože načrtol trošku, že kontrakt pre Kessieho, ktorý môže byť na stole, samozrejme nejaké predĺžovanie, tu ešte budú ďalšie, kontrakt pre Ibrahimoviča, vyplatenie toho Tonaliho, dajme tomu, už sa nám pomaličky tie financie začínajú nabaľovať. A samozrejme musíme sa baviť o tom, že ešte musí prísť útočník miesto toho Ibrahimoviča. Ale otázka, aký útočník má prísť miesto Ibrahimoviča? Hráč, ktorý ho už vytlačí? Alebo hráč, ktorý ho bude kryť? Michal, ako to ty vnímaš? Ja si myslím, že tú roli útočníka, ktorý mu má kryť záda momentálne, má plniť Leo. Ježiš, teďko neviem, by si je spátky v nominácii. Myslím, že dneska už je. Byl zranený. A myslíš, že on to dokáže nahradiť tie góly toho Ibrahimoviča? Pretože takhle ich nedáva až tak veľa. Nedávají tolik, díky bohu tam, hele, ono zase, ta statistika taky vypadá jinak, Zlatan jako jasně je bombardák zvíře 16, ten Leo, zase, když to řeknu hnusně, tak ten Zlatan už tolik nenaběhá, on na ten balon si počká, ten Leo zase má inačí taktiky, jo, více vrací, víc po tom hřišti a pak chvilikrát třeba v té 16 ani tolik není. Takže je super, že nám dává gól, já nevím, Hernandez a nevím, Rebič, i ten Kessié, sice ano, 8 gólů z penalty, dobře, ale jo, jako tam máme víc střelců. Proměnit ty penalty přesně tak, má větší úspěšnost než Ibra, kdo by to kdy řekl. Je to tak. A takže jako Já nejsem jako nějaký velký zastánce toho, že góly musí dávat jenom útočník a podobně. A možná, kdybychom se podívali všude do nějakých, já nevím, třeba i klidně Interu hned vedle, nebo tak taky. Tam je Lukaku, který má 25 gólů nebo kolik, teď z hlavy nevím. A ten Martinez asi taky nemá stejné číslo. Určitě má takový, já nevím, třeba max 8 nebo tak, abych nekecal. Více bude mít určitě. No, ale je to... Lukaku má 21. Martinez má 15 určitě.
Jako v sérii A a Martinez má... No, dokonce, jo, tak to, sorry. Ale je to tak oni co s to hrajou zase spolu, ono, jestli Inter hraje na dva, hrajou 4-4-2, jestli se nepletu, takže to je zase něco jiného, než když AC hraje na jednoho útočníka a on ho buď střídá, občas tam naskakuje, teď byl zraněný, tak se tam různě suplovalo s Rebičem na hrotu a podobně. Takže bych spíš pořídil mladého útočníka, tak jak se všude teď píše, dokonce i jednou možností se psalo teď snad i o Hloškovi ze Sparty, což bych se určitě nebránil. Hráč, který zahraje křídlo i hrota, ale tak to je takové hodně jako sci-fi, těch jmén každý den padne asi pět. A takže tam bych to jako mířil, ale zase na druhou stranu, na co tam je ten mladý Maldini, na co je ten Colombo teďko na tom hostování? Těžko říct, oni se samozřejmě vrátí po sezóně zpátky do přípravy, do těch předsezónních kempů a podobně a budou sledováni, odehrajou nějaké přípravné turnaje a zápasy. A to je, záleží, jak to mají s tím Zlatanem nastavené. Jestli Zlatan už řekne, OK, tyjo, je 40, budu mít po euro, už to kašlu, už tady budu prostě dohrávat, s Mandžukičem sedět a střídat se co druhý zápas na posledních 20 minut. Ale Zlatan takový není, on chce být pořád nejlepší, chce pořád hrát. Takže si myslím, že tam těžko se bude teď pořizovat nějaký top striker na útočníka číslo 1. Proto vidím logické, aby se zapracoval mladý útočník. Nemusí se kupovat, ale aby se zapracoval nějaký mladý útočník. Ať už to je někdo, kdo je z AC, vy jste jak ten Maldini Colombo, alebo už teda zase sáhnou po nějaké hostovačce. Proč ne? Protože teď to jde vidět, ještě promiň, že když byly ty poslední zápasy a bylo to, a už třeba i s Spurs United v Evropě a podobně, hodně nám chybělo díky té marotce ofenzivních hráčů. Jo, my jsme měli třeba na lavce 8 hráčů, z toho byli dva golmani a zbytek byla obraná řada a vlastně do útoku tam byl jeden a různě se furt vymýšlelo, kdy pak Krunič chodil hrát křídlo a podobně. Takže v tomhle případě proč ne? Luky, neprekaučuje to podle těba ACčko, ak neprivedě útočníka top kvality? Lebo už dobre vlastne Michal načrtol, Zlatan sa vrácia do repre, čiže tým pádom tá jeho sezóna bude dlhšia. Vidíme v tejto sezóne, zranil sa, už myslím na dvakrát, nejaké tam boli šrámy. Spoliehať sa na to, že v ďalšej sezóne bude fit, keď sa ešte vrácia do repre, možno sa vráti iba na euro, to je jedno, uvidíme, ako sa vráti, možno aj na kvalifikáciu na sveta. Ne, Zlatan nejde na mistrovství sveta, to je jasný. No, ale... Pokud tam vôbec nikto pojede. Či to nebude prekaut... No, to je ďalšia vec. Či to nebude také trošku prekaučované z ACčka, ak nepríde top útočník a budú sa spoliehať vyslovene na Zlatana, ktorý má 40, síce páli bomby, ale vracia sa do repre a má zranenia. Tá repre je veľký problém, no. Je to ako podľa mňa, je to veľký, akože veľký risk ísť vyslovene s jedným top útočníkom v podobe Zlatana do ďalšej sezóny. Ak to má byť ešte Liga majstrov. Jako risk to bude ako obrovský, no. Ale podle mě nemají moc... Za mě až nehratil, za mě ale nemají ani na výběr, ale moc. Já nevím, já si nedovedu představit, že by teďka tam přivedli... Já nevím, Tejmyho Abrahama. No tak Tejmy je cenovka 40, víš. No já vím, ale dobře, ale víš, jako útočník v jeho kvalitách, prostě fakt jako, že striker, který očekává, že bude číslo 1 a je mladý zároveň. To já si nedovedu představit, že by někoho takovýho přivedli a byl tam Zlatan, protože ten týpek stejně hrát nebude, když Zlatan bude zdravý. No. To je podle mě jako nehratelná situace. Ale bude Zlatan zdravý? No to je otázka, že jo. Jenomže ty ho tam nepřivedeš, jako toho útočníka nelákáš. Co neřekneš, dejme tomu, kdybychom se bavili o tom Tejmym, tak ty neřekneš Tejmymu, hele yes, bereme tě a když Zlatan nebude zdravý, tak ty hraješ. To prostě do toho nepůjde, protože on půjde do týmu, kde bude hrát pravidelně a bude číslo 1 okamžitě. Bez toho, aby někdo se musel zraňovat. Za mě jako tohle je taková situace, ve který ano, souhlasím s tebou, že by měli vzít toho útočníka, ale být v pozici sportovního ředitele ACčka, tak asi ani toho jako útočníka číslo, nebo ne, asi nehledám ani toho útočníka číslo 1. Protože vím, že to prostě není možný, že v momentě, kdy tam je ten Zlatan, tak by musel buď přijít změna systému a hrát na dva útočníky, a nebo prostě Zlatan je číslo 1 a je potřeba zkusit tam zapracovat toho Colomba, zkusit dát šanci tomu Rafaelovi. A jsou to hráči, s kterými dokážeš hrát Serie A i Ligu majstrov a má tam nějaký úspěch? No pravděpodobně jako ne, ale když to jako...
podle mě tady to není prostě z toho výchozí situace. Já chápu, jako, že by si tam chtěl toho útočníka, já bych ho chtěl taky, ale je, když to beru jakože fakt, jakože ne tak, jak bych to chtěl, ale taková, jaká je jako realita, když se na to podívám, tak prostě ty neposadíš Zlatana prostě. Já vím, že mu je 40, ale on prostě bude hrát, protože pořád tam má průměr gól na zápas, že jo. Takže za mě jako, jo, na jednu stranu ano, potřebujou ho, ale vždycky je důležitý přemýšlet i nad tím, jak je to vlastně vůbec reálný. Stejně jako když přemýšlíme u hráčů, že jestli je možný, aby, nevím, proč nám třeba nedával smysl přestup Kancela do City. Prostě z toho důvodu, že tam byl Walker. Vím, trochu jako jiná situace, ale prostě ten point je podobný, že ten hráč tam pravděpodobně jako hrát nebude, i když je výborný. Mm-hmm. Víš, takže nevím, no já osobně bych asi do útočníka novýho nešel. Nechal by si v týmu toho Kolomba plus Rafaela. Plus, nevím, jak je na tom úplně... Máš doky, že je dneska v repre nominaci po x zápase Marce, no. Ale s tím ani nepočítám, já si myslím, že on po sezóně, nebo jak on to tam smlouvu, nebo po roce skončí, ale jako takhle, když to takhle doplním, já nepotřebuju, nebo já si myslím, že AC nepotřebuje, jak říká Praža, toho top útočníka teď, o něm se můžeme bavit po sezóně další, jestli AC bude na stejné situaci jako teď, jestli bude zase hrát vrch tabulky. Zlatan řekne definitivně, já už to seru, já už končím. A v ten moment, pokud se Leao, nebo Maldini, nebo Colombo, nebo já nevím, jestli někdo přijde, prostě nechytnou na tom hrotu a nebudou mít ty prvky top hráče, tak bude potřeba se rozhlídnout po tom fotbalovém světě a přivést nějakého bombardňáka. Teď v mých očích prostě je to nesmysl přivést top útočníka. Já se na tom tak pozerám do budoucna, že ak by teda ten Zlatan sa napríklad v tej ďalšej sezóne zranil, alebo že by nedával už také bomby, ako dáva, čo si myslím, že bude, ale to zranenie som taký na váškach, tak či vlastne AC dokáže vôbec bez toho Zlatana a iného top útočníka vôbec zopakovať tú Ligu majstrov. Tú účasť v Lige majstrov, ktorá opäť donesie peniaze a dokáže prilákať aj top hráčov, ktorí by už mohli opäť chcieť ísť do toho AC-čka. Zlatan, dajme tomu, skončí kariéru a povedia si, o, tak AC bolo dvakrát v Lige majstrov, majú prachy, ok, idem tam, budem útočník číslo 1. Že či to nie je také, či to nebude prekaučovanie tej situácie? Hele, ja asi souhlasím, ale v momente, kdyby sa nieco takového stalo v první polovine sezóny, tak bych na to reagoval v lednu. A to už môže byť neskoro, poďme si úplne. That's my point. Může, já vím, že může. A koho vezmeš v lednu, víš? V létě to může být předčasný. A co, když se vžiješ do té situace, kdy Zlatan se nezraní a bude mít za to sezónu 20 gólů, tak co tam bude dělat ten druhý? No jasné, můžeš ho jakože preplácet, já vím, víš, ale na druhou stranu to může být... No ne přeplácet, ale on bude i naštvaný, ani nebude hrát a tak dále. A hlavně ho tam musíš na něco nalákat. Na co to útočníka nalákáš? V momentě, kdy ten víš, že jdeš s ním jednat a jednáš s tím útočníkem o přestupu. A jednáš s ním, hele, chci tě do útoku. A on, OK, ale já chci hrát každý zápas. A ty mu řekneš, budeš hrát často. A on ti řekne, jo, ale co Zlatan? Tak se rozhodne Zlatan, budeš hrát. No jasně, tak jako by bude probíhat ta konverzace, že... Ty hráči, jako vím, ty hráči nejsou úplně, nemají největší přehled jakoby o nějakých těch jako to zní debilně, ty vole, o nějaký fotbalový taktice a tak dále, že dejme tomu, když podepisuješ, já nevím, hráče do zálohy, tak oni úplně podle mě moc neřeší defenzivní, ofenzivní záložník a tak dále. Jo, že tam OK, tam to můžeš nějak ukecat, že řekneš, že prostě máš tam 3 místa, dejme tomu, jo, v té záloze. Přestože ve skutečnosti pro toho hráče máš jenom jedno, protože je to nejofenzivnější z těch záložníků například. Ale v tom útoku to hodně těžko okecáš. To by musel být, hele, jediný, co si dovedu představit, tak by to musel být útočník, který dokáže zahrát, ne že dokáže zahrát částečně, ale dokáže zahrát velmi dobře na křídle s tou variantou, že by mohl hrát klidně celý rok na křídle. A v ten moment už si to dovedu představit. Musel by to být útočník, jo. Musel by to být útočník, který jakože je to striker, ale dokáže hrát i z křídla. Příklad Jesus v City. Tak takovouhle variantu si představit dokážu. Ale aby to byl typ hráče Abraham, tak to je podle mě úplně nereálné. To musíme dostat, protože my jsme už s Michalom trošku tak načrtli
toho, tú pozíciu pravého krídelníka, že tam by to mohlo akože sa niečo rysovať na prestupovom trhu. Tak táto varianta popravde napadla aj mne a to bolo také aj moje to riešenie, ktoré som tu mal dole napísané, že to by mohla byť cesta, ako možno vyriešiť tú dilemu s tým útočníkom, ktorý za mňa osobne je potrebný. Ja by som nešiel do novej sezóny s Ibrahimovičom, 40-ročným, ktorý sa vrácia do repre, ktorý odohrá celé euro a Kolombom a Maldinim. Tam by som ja nešiel, to by za mňa bol veľký risk a opäť by sme možno tak trochu riskovali tú ďalšiu neúčasť v Lige majstrov. Takže toto je tá varianta, ktorá by mi celkom dávala zmysel, ale nepripravil som si popravde mená, že kto by to mohol byť, pretože samozrejme každého napadne možno Tovan na pravé krídlo zdarma, ktorý je gólový relatívne, ale zase útočník to nie je. Hele, to není, ale se k tomu zase dostáváme k další věci, že on to nemusí být nutně útočník, on to klidně může být tento ván, protože ve finále to by jedno, jestli dává týpek góly z pravýho křídla nebo v útoku. To by zajímá, že někdo dává góly. Jo, ale zase otázka, když tam je Tovana na hrotě, který je produktivní, ale proč nemá tu produktivitu ještě víš, od toho útočníka, nebudeš tam na ty vole s Kolombom, který ti tam ty góly nedá, víš. Jdeš do minusu s hráčem prostě. No jasně, jo. Jako na jednu stranu, jo. Na druhou stranu, když budeš mít na pravém křídle, dejme tomu někoho, kdo dokáže zahrát i v útoku, tak stejně ho z toho pravého křídla potom přesuneš do útoku a toho pravý křídlo tam i nebudeš. No, ale myslím si, že to pravé křídlo je vátečku aktuálně trošku na vyšší úrovni jako ten druhý útočník za Zlatanom, víš? Okay. Jo, jako nebráním se tomu. Varianta, kdyby to byl hráč, který dokáže kvalitně zahrát na křídle a bylo by to primární sestava taková, že hraje na křídle a Zlatan je v útoku a potom v momentě, kdy se Zlatan zraní, tak by šel do toho útoku, tak to je něco jiného a to je varianta, která mně dává smysl a dovedu si jako já upřímně bych upřednostnil víc křídelního hráče zaměřeného na křídlo typu Castillejo Salemaker, než dvojpozičního útočníka lomeno křídelníka, jak to teďkom hrává Leao nebo Rebić. Jo, protože zase můžeme se bavit o tom, že zraní se Zlatan, nebude, já nevím, bude vykartovaný, cokoliv. Tak mi přijde škoda ubrat toho pravého křídelníka, když tam můžeš zalepit to místo tím Leaem nebo Rebićem, kteří jsou pořád nějací jako zkušení frajeři a gólovější. A vlevo máš pořád, můžeš tam zaskočit Haka, může tam být, když na to přijde nějaký Hernandez vysunutý, jo, nebo ten Leo Rebić, jako těch variant je víc a proto bych se možná spíš zaměřil čistě na toho křídelního hráče. A když na to přijde, na ten hrot prostě furt píchneš toho mladého Kolomba, no, který je sice na hostování, nebo toho Maldiniho, nebo třeba ten Mandžukić bude ještě dělat pátého útočníka, tak ho na něho Pioli ukáže. Jako, a když na to přijde při nejhorším, jebneš stopera na hrota a nevěšíš, jo? Prostě víš jak, budeš mít Gabiu na lávce, řekneš mu běž, dej tam gol hlavou a ty potřebuješ toho křídelního hráče a ti umí přechody, jde na jednoho, umí se ti vracet, plnit taktické pokyny, braň, umí zásobovat ten útok kvalitními centry, protože to je základ, protože v momentě, kdy ty můžeš mít zase super bombardiáka, můžeš mít dva Zlatany v útoku, ale když ti tam prostě nepošle ten křídelní hráč, kvalitní center, povede se mu center 1 z 5, na hovno. To radši je fakt, ať přijde čistě křídelní hráč, já se přiznám, já teďko žádné jméno z hlavy nedám, protože každý den, ať už je to Twitter nebo Instagram, co sleduju zprávy ohledně ACčka, ti vyskočí 3 jména, které jsou potenciálně v hledáčku scoutu AC Milan. Takže já to vůbec neberu jako na vážno nějaké jména, protože jednou to je kluk z Lille, po druhé je to kluk z Turína, po třetí je to Hložek ze Sparty a ta realita ve skutečnosti je pak úplně někde jinde. Jo, mě by se třeba osobně líbilo, kdyby AC začalo hrát na 3 stopery v momentě, kdy se Romagnoli zpamatuje. Tak by bylo super, a Tomori by zůstal. V ten moment si umím představit, že Kier, který má sezónu ještě, nechal se slyšet, že AC chce jako dohrat kariéru. Umím si plně představit Kiera na středu, Romagnoli vlevo jako levák, pravo Tomori, případně tam zapracuješ mladého Gabiu jako čtvrtého stopera, nebo je tam ten Kalulu. A můžeš hned vysunout Calabriu a Hernandeze nahoru na křídla, kteří vydrží 90 minut ve sprintu a plnit si jak obrané, tak útočné nějaké taktické pokyny a můžeš je zároveň suplovat
Salemakerem, Leaem a podobně. Hmm. A můžeš mít zase tu oporu v tom, že máš Zlatana, vysokého zabijáka a klidně k němu dát toho Rebiče. Třeba. Jo, to je za mě jako příklad. Hmm. Ale já, když to někde řeknu, tak většinou poslouchám, že to je strašné kopírování Juventusu z několik let zpátky, ale mně se celkově jako líbí hra na 3D a ofenzivnější fotbal. Mm-hmm. Proč ne? Jako? Mm-hmm. Luky, čo týka tých, ještě se vrátím k tým krídelníkom, lomka útočníkom, tak nějaké meno, aby aj padlo, aby to nebylo jen také, napadne ti něco? Ty vole, vůbec nemám. Nemám teďka vůbec nic toho. Ok, tak také spýtam já, bol by to například, mohl by to být například Depay, který z krídla podle mě nehraje dobře, ale splňal by to on například? Ne. Já Depay nechci. Já ho nechci vidět v AC Milan, takže... jako za mě do dvoušleného útoku by byl pro ACčko mega top. Jako je fakt výborný. Kámo, ale do Naxídlo ho prosím necpi a už okay. Vůbec ne doprava, ty vole, to by byl úplný skandál, ty vole. Tak on vyšel doleva, ale akože já nesouhlasím s tým ani já, len jsem to chcel jako tak načrtnout, či to by hráč, který by to splňal, on by to nesplňal. Jako ten Barec nemá Naxídlo co dělat, jakože vůbec. Mhm, ok. A nějaká, to je trochu taká uletěná varianta, protože myslím, že ten hráč asi na AC nie, ale taky Moiseken. Tak jasně, tak ten je výborný teďka na křídle, že jo. Takže určitě, mm-hmm. Jako Moiseken by byl úplně top, že jo, a teďka se právě snažím jako hledat trochu nějaký ty varianty. Hele třeba kluci, varianta jedna teďko v posledních dnech koluje, že vlastně Raiola, který má Romagnoliho, chce mu taky zvětšit plat atd. A AC údajně by teda ho neměli problém jako asi možná i prodat, což mě jako by hodně mrzelo, mm-hmm. Ještě když pár měsíců zpátky se na Romagnolim chtěl stavět a já vím, hodně lidí říká, teď hraje špatně, je strašný, ale zase na druhou stranu je třeba se podívat zpátky, minulou sezonu Calabria hořel na beku jako kráva a dneska prostě úplně top pravý bek, takže já si myslím, že Romagnoli taky potřebuje jako trošku zpamatováka a bude tam, kde byl předtím. Takže by byl strašně rád, kdyby odešel, ale je tam nějaká možná výměna, se spekuluje, s Juventusem na trase Romagnoli-Bernadesky. A pokud se nepletu, Bernadesky je křídelní hráč, ne? Jo, křídelný je, ale to je... Ale to je... To jako, že to vás odstřelí, jestli... No, jako já jsem proti té výměně, já vím, že to teď celkem dost koluje italskými médii a takhle, tak jsem si jenom rychle vzpomněl jako křídelní. To je tak italianský Ovšej, který už hrál v Juventuse snad na každé pozici. On hrál už beka, hrál středného záložníka, on hrál asi všade a nikde vlastně ani nehrál. Jako já proti jeho kvalitám samozřejmě nic nemám, kdyby neměl, tak není tam, kde je. Jo. Ale tahle výměna mi přijde strašně, strašně nesmyslná. Ako to s tím souhlasím, to jakože a doufám, vůbec. Že to je jenom nějaká novinářská kachna, tyjo, protože... to já bych strašně nerad, jako kdyby celkově měl odejít Romagnoli, já vím, že dlouho kolem něho krouží právě i Chelsea. Mhm. Takže to já mám jako Romagnoliho rád, takže mě to víc tak to drásá, a když pak někde čtu, jaký je to babrák a jak může mít kapitánskou pásku. A mě to mrzí, protože vím, že ty jeho výkony nejsou optimální, ale tak prostě to je úplně normální, že člověk vypadne z nějaké formy a nedaří se. Luky, našel jsi tam někoho, alebo ani nie? Hele, mám tady dvě jména, co mi jakoby vyskočily. A hledáš iba vysloveně pravé krídla, alebo aj ľavé? Lebo ja mám ľavé lomka útočník, som jedno našiel. Hele, ja mám tady, ale... ja som hledal proste útočníky, ktorí akože dokážu zahrať na křídle proste. Mám tady dvě jména, jedno je z Bundesligy, druhý je ze série A, co chcete dřív? Dávej mi to série A. Daj sériu A, to som zvedavý. OK. Hele, Domenico Berardi. No, ten by byl slušnej. Který právě dokáže zahrát jakoby z křídla, dokáže hrát i v útoku. Ale tam letos ten je nereálnej, no. Podle mě, protože ten se nechal, nevím, před sezónou slyšet, že tam dělá kapitána v tom Sassuolo, tak on byl, myslím, aj dlouho jako pod vlastnictvím Juventusu, než si ho Sassuolo vykoupili. A vím, že už kolem něho jako dřív kroužili, ať už já nevím, klidně Juventus, že si ho stáhne i ACčko a tak, a on se, myslím, před sezónou nechal slyšet, že Sassuolo je prostě jeho... rodina a všechno a chce jako se Sassuolem, které má teď v posledních letech celkem slušně našlápnuto, jako dokázat velké věci. Takže já si myslím, že ten neodejde. Ale to jsem si myslel i o Papu Gomezovi, že neodejde. Takže... Jo,
A to mi teď připomnělo, že i o Iličičovi se teď z Atalanty hodně špekuluje. Hodně špekuluje. No a druhé Luky? No a druhý jméno, který tady mám, tak je z Bundesligy a je to Markus Thuram. Myslel jsem si, že to bude někdo z Gladbachu. To mám pocit, že jsem o něm četl taky, no. Že něco se tam okrouží. Ale jak říkám. Ale letos teda má jenom 6 gólů, co koukám, což je dost málo. Ale teda, já nepotřebuju góly, mě stačí, když posadí každý druhý centr na hlavu Zlatanovi. Jako... Jako lyžák, jako samozřejmě, ono to je samozřejmě super, když máš křídelního hráče, který třeba i po nějakém přechodu jedna jednoho nebo umí vystřelit, dává góly, ale... Tak jako akorát Thuram úplně není typ hráče, co by tam lítala centrová pola. No. To je skoro taky ten útočník, no. A on je jako pravý křídlo? Co... Nebo... Hele, levý primárně, ale hraje i vpravo. Tak Hernandez by ale to prostě víš, co je to borec, co má 1,90 m, že jo, takže to úplně nebude borec, co tak právě... Tak to mají Leo, že jo. No, takže právě spíš jako bych se dovedl představit i v tom útoku potom, no, že já skôr v útoku jako na krídle. No, jako jo, no. A jako levý křídlo se ho dovedu ale představit. Mě napadl Znis, těž hraje právě ľavé, to jsem jakože povedal, že je to skôr ľavé krídlo, je to sice pravák a je to borec, který hrál kedysi v Lyone a byl tam jakože velký talent, prestupil tejto sezóně do Nis. A zreštartoval tam kariéru a je to Amine Gouri. Neviem, či si ho pamätáte, to je taký ten brutálne veľký francúzsky talent, ktorý tam dával vo francúzskych, akože za francúzsku 17-ku má 15 zápasov 20 gólov. Proste brutálny talent francúzskeho futbalu, ale on si potom vlastne koleno rozdrbal a z toho Lyonu odišiel do Nice pred sezónou. No a v tejto sezóne za Nice akože 30 zápasov, 12 gólov, 6 asistov, ale má iba 21 rokov. A po ťažkom zranení hráva z krídla, hráva v útoku a je proste brutálne produktívny. Čiže to je také meno, ktoré mne napadlo, ale je to hráč, ktorý by už stál aj nejakú raketu peňazí a stále je tam taký ten otáznik, či sa mu to zranenie nejako neobnoví, pretože to je jeho vlastne prvá sezóna, dá sa povedať, že v mužskom futbale. Jo, ale zajímavý meno. Jo, ako ja ho neznám. Nevybavuju si to jméno, ale však o něm mluvíte, tak jako proč ne. Ale jakože to jsem se dostal k tomu, že já osobně jsem za to, aby tam prostě někdo do té ofenzívy lomka toho útoku, jakože prostě přišel, že mně to přijde jako obrovský risk z toho Zlatana, aby to nějako uzavřeli. Jo, já ještě bych to uzavřel, kdybych si měl vybrat jednoho hráče, kterýho bych do ACčka vzal, tak je to jednoznačně to vám. Zadarmo. No. Ze všech hráčů, ze kterých bych mohl si vybrat, útočník, křídlo, cokoliv, tak to Ván, protože je to křídlo, sedí do toho, že on by Zlatanovi to tam sypal na tu hlavu, navíc je zadarmo a zároveň umí i sám dávat góly. Takže za mě, jako, kdybych si měl jednoho hráče vybrat, tak to Ván, jako, ale tak já bych to Vána doporučil skoro do každého klubu, takže o něj podle mě bude totální boj. No. Ale ACčko údajně vyhrává ten souboj jeho podpis. To by mě hodně překvapilo, ale pro ACčko skvělá zpráva. Ale bude se to pro mě odvíjet i od té Ligy mistrů. No to je to, tam nemůže jít bez Ligy mistrů. A těch faktorů asi bude víc. Jo. Každý si chce kopnout ze Zlatanem a podobně. Je to tak. Čiže já to vám souhlasím. Za mě to vám bylo pro ACčko skvělý nákup a skrz hlavně ty financie. Protože dostáváme se opět k dalšímu finančnému problému. Gigi Donnarumma, těž mu končí kontrakt. Agent je Mino Raiola. Údajně podľa posledných správ odmietol 7 miliónov eur ročne. Raiola chce až 10 miliónov, pre predstavu 10 miliónov ročne, to je nejakých 200 tisíc týždenne eur. Čiže to je opäť jeden vilien. Je tam údajne podľa tých médií akože stále veľká akože medzera, pretože 3 milióny eur ročne akože to nie je, že sa doťahujeme o ročnom kontrakte alebo o 100 tisíc. Gigi údajne chce podpísať, ale akože 3 milióny podľa mediálnych správ, aspoň podľa môjho úsudku, je akože strašne veľký rozdiel a tam sa neblížime podľa mňa ešte k dohode, ak tam je 3 milióny rozdiel. Hovorí sa aj o tom, že by mohol vlastne Gigi podpísať iba nejakú short term zmluvu na nejaké 2 roky a uvideli by sa. To je tiež taká špekulácia. Luky, ďalší hráč, ďalšie navýšenie platu, finančná situácia ACčka, respektíve Norma môže kľudne odísť, AC nedostane kompenzáciu a musí hľadať brankára. Problém. Hej, už máme tu vlastne Kessieho, máme tu Ibrahimoviča, ktorý si sa podpíše, máme tu problém s útočníkom, potom tu je Gigi Donnarumma. Opäť, aká priorita pre ACčko?
čo by to mohlo znamenať, keby Gigi odišiel a či je vlastne adekvátne, respektíve nie je na mieste mu takto dávať taký, takýto plat 10 miliónov, čo je už dosť na AC-čko. Musí podepsať jednoznačne. Musí proste. A keď nie, tak to je prusar? To, ty vole, nemôže odejít zadarmo proste. I kdyby mu měli teďka napálit raketu a za rok ho prodat, ale nemůže ti odejít do Naruma zadarmo. To by byl úplný, to by byl úplně, no, extrémní prusar. Mm-hmm. No já upřímně bych mu dal i raketu. 3 miliony rozdíl. Kámo, to je jedno, ale ty, i když mu dáš teďka raketu, tak ho klidně v létě prodáš zapade. Minimálně. Mm-hmm. No. Mm-hmm. Ale nemůžeš si ho nechat dovolit ujít zadarmo. Tady bych mu i přeplatil ten plat, protože nemůže ho prostě pustit zadarmo. Já si myslím, že to je klasická hra Rioli a kdyby mělo se, že tak určitě nevyjednávají o smlouvě poslední dva týdny, že jo. A kdyby mělo směrovat k něčemu, že má ten Donnarumma odejít, nebo že se tam fakt nedohodnou těch penězích. A zase si myslím, že to je spíš prostě od toho Rioli tlak, než od samotného hráče. Tak myslím si, že Donnarumma třeba už před sezónou je pryč. Prostě řekli, OK, vy nechcete, nebo to, trváte si tady na emlize mistrů a požadavcích nesmyslných, prostě nám to líto, i když na Gigi, já poslouchám Bareziho a Maldiniho a spol, jak mluví, jak je priorita, což je, co si bude, je to klíčový hráč, důležitý, na kterém se prostě musí stavět do budoucna a myslím si, že i ten Gigi ho chce zůstat, jako co mám, tak jako to zase čtu, ale tam fakt jako haprujou, každý den jinačí cena, on teďkom bere 6, původně mu nabídli, já nevím, 8 milionů, pak za 7, pak myslím chvilku něco se psalo o 10, jakože co nabízí AC, Donnarumma teda jako trvá na 12, nebo Donnarumma, Raiola. A pak si, jak si říkal, ten nějaký ten krátkodobý kontrakt, který myslím přišel ze strany AC, a tam to myslím nějak, teď nevím přesně, abych nekecal, že znělo, že mu dají 10 milionů za ty dva roky, a ne 12, nebo tak nějak s nějakou tou... s nějakými dalšími věcmi, jak se to vyvine, situace ACčka a podobně a teda a teda. Ale myslím si, že to je zas všechno takové velké dělání humbuku kolem a ten Raiola podle mě se tím honí ego, že teď mu zvoní ten telefon těch velkou klubů a všichni chcou Donnarummu, i přesto, že hraje příšerně nohama. Jak je to furt mladý, velmi šikovný, kvalitní golman, který má ve svých ročník 99. Takže ve 22 letech on má to, co nemají někteří 35-tníci. Takže tak za sebou. To je pravda. Takže nevím, je to takové spíš... Já upřímně zase tomu jako úplně, že bych z toho nespal, nebo tak mě to nedrásá. Já jsem spíš v tomhle tom optimista, že oni se tam nějak domluví. Sice to tu peněženku ACčka zabolí, ale myslím si, že se ta Liga mistrů uhraje a i ten Elliot a podobně přislíbili nějaké peníze za tu sezonu, takže tam něco mu tam sypnou a nevěřím tomu, že se tam nedomluví na nějaké, nevím, 9 ročně a za 10 čistých kont, protože teď už jich má 9, tak mu přisypou další mega. Jo, jako sami víme, jak to funguje, jak ty různé bonusy. No, to jako, taky jsem spíš klidný tady v tomhle tom případě. Luky, myslíš si, že to podpíše Gigi a či to je také akože vhodné, pretože vieme, že už tu raz Donnarumma mal taký ten škandál s tým kontraktom, ako mu tam tie prachy vysypovali za bránou a podobne. Asi mu to nejako nepridáva na obraze, pretože už vlastne tu máme druhý kontrakt, ktorý podpisuje 22, 21. Opäť sa to naťahuje, čo fanúšikovia pre mňa nevnímajú veľmi pozitívne. Určite, aspoň podľa mňa, už keď je vlastne polka apríla a on stále nepodpísal a ten rozdiel zdá sa byť stále veľký, že asi mu to nejako nepridáva. A ďalšia vec je, nemôže to byť také trošku špekulovanie, že čakáme na tú Ligu majstrov a keď nie, tak dovy? Za mňa to tak je, no. Proste pokud sa nedá Liga majstrov, tak podľa mňa pôjde, no. Takže za mě je to jakoby takhle, já v tom vidím dvě varianty. První je čekání na Ligu mistrů, ta druhá je čekání na to, že ACčko zaženou do rohu a oni potom budou muset připlatit. Mm-hmm. Takže to si myslím. Prostě Donnarumma a Lomeno Raiola jsou v dokonalé pozici. Oni nemůžou ztratit, oni nemůžou prohrát. Protože i v momentě, když se s ACčkem nedohodnou, tak tady je spoustu klubů, který ho rádi vemou a velmi rádi mu ty peníze dají. Takže oni vytěží z toho, protože jak to je, když jdeš jako volný hráč, ty klub nedávají peníze za přestup a tím víc si můžou dovolit je dát do osobní kapsy agenta a hráče. A, no právě. Taky, a
A jako, tyjo, no, nemám ho rád toho Raiolu, ale prostě tu svoji práci dělá dobře, to, jako to si řekněme na rovinu. A jsem zvědavý, jak se to vyvrbí, ale jak se říkám, určitě to není záležitost posledních dvou týdnů. Ty smlouvy už se dost dlouho řeší, už před rokem a možná i díl. A kdyby k něčemu takovému nějaký náznak měl dojít, protože určitě zase ten Maldini a spol komunikují s tím Donnarumou. Jo, já si myslím, že to není, že on dá klapky po tréninku, naučí a zmizí. Jo, takže určitě nějaká ta jeho srdeční záležitost k AC Milan v klubu je, on bude chtít zůstat, to si myslím já. A jenom se tam teda skáče po těch penězích vinou toho Raioli. A kdyby to tak nemělo být, tak si myslím, že už v zimě tady máme třeba zpátky Plicario z hostování, nebo už časy třeba naskalkuje ten Tatarušanu, aby teďkom už já nevím, jak to říct. Aby ten Donnarumma prostě už neměl takový prostor, že proč mi tě jako nepotřebujeme, nebo já nevím, jak to říct. Asi by se to už třeba v lednu řešilo, jo, mnohem jinak. Ale zatím, jako víš, jak ono se jenom furt píše, že Donnarumma nemá podepsané, čteš o různých možných křídelních hráčích a podobně, ale kdyby něco takového mělo být, že Donnarumma odejde, tak už dávno čteš, jak je AC v kontaktu, já nevím, s nějakým golmanem, jo? A už no třeba. A budeš mít útok důchodců, Zlatan Mandžukić a v brance tak samo a seš úplně v klidu. Ale jo, takže na to koukám tak jako víc jako ze široka, jo, že kdyby k něčemu jako měl přece se schylovat, tak už to dávno se různě řeší, že nevím, ale že Ondra Kolář má přijít, jo. Já jako jsem našel minimálně ve hře nohama, by to byl velký posun. No. Já jsem našel spojitost s brankárom Udine, teda si nespomenem na jeho meno, rýchlo, nenapísal jsem si do toho Wordu, ale spomína se vlastně brankár Udine, že by mohl být jako náhrada za Donnarumu. Já se rychle podívám. Luky, ještě taká otázka na teba, aby jsme trošku vybočili z toho ACčka. Kde by si věděl ty představit Donnarumu? Ak by už teda mal odcházet zdarma, tak to je jakože hukot. Jako Donnarumma jako výborný golman, no tom jako žádná. Dal by se do prvé desiatky top golmanů na světě? No, já jsem ho tam nedal v mojom videu. Jako, já mám velký problém s jeho hrou nohama prostě. Jako já bych ho třeba ve svém týmu nechtěl. Jako on má velký problém nohama, ale zase jako teď ho budu hájit, on má fantastické reflexy a podobně. Jo? To zase jako on úplně tohle s tím dohání. Jako, no a to já souhlasím, on je jako fakt jako výborný golman, jako, že on co pochytá, to je fakt jako extrém, ale v momentě, kdy od svého týmu nebo od týmu, který má fanit, tak bych chtěl, aby prostě ten golman dokázal tu hru i sklidnit, aby to jenom nejenom nekazil ty přihrávky, ale aby dokázal to rozehrát a právě i třeba ten Kolář ze Slávy je toho krásným jako příkladem, že on i v evropské lize proti Arsenálu, co si dovolí s míčem na noze, to je neuvěřitelný a vychází mu to. A takže já mám radši takovýhle golmany, který jsou jistý s tím míčem na noze. Já mám problém i u Davida, že s míčem na noze jako není žádný expert. A to je určitě lepší jak Donnarumma s míčem na noze. Ale zase na rovinu, no, když máš velikost nohy 51 jak Donnarumma, tak to se jaký hůř kope, že jo? No právě, jako já mu jako to neberu, ale jenom asi já bych ho ve svém týmu úplně nechtěl. Na druhou stranu je mladý, dalších minimálně 10 let máš vyřešenýho golmana, který skvěle chytá. Dá se s ním ještě pracovat. Ale zase třeba... No dá, no, ale já toho mu nezmenší. Já jsem koukal třeba různě i Premier League a podobně. Tak jako jasně, dneska jsou strašné nároky na hru nohou golmanu a podobně, ale když jsem se díval na Premier League, já nevím, týmu hrající druhou polovinu tabulky, řekneš si top liga, kde bych to vyžadoval fakt od všech, i tam ti golmani to kolikrát v těch možnostech řeší úplně jednoduchými nákopy dopředu. No. A když se pokoušeli hrát nohama, žádná sláva to taky nebyla. Tak si... Tak to druhé tabulky určitě. No jasně, no. Správně, to určitě, takže pořád si říkám, tam OK. Tam právě je rozdíl, jestli jsi top 6, no. A tam ta top 6 by podle mě už měli. Mě Donnarumma prostě připomíná, že je druhý Courtois. A já jsem Courtoisovi nikdy nechuť jako nepřišel. Vím, že teďka chytá v Realu Madrid, jako borec se nemá špatně, ale... A chytá dobře, chytá velmi dobře. Chytá velmi dobře, ale ta hra nohama jako je dost taková jako gramlavá prostě, no. Takže... Ale takhle, jenom abych jako určitě by si ten tým našel. Jako no a pověš nějaké týmy, že... No mluví se jako o Paříži, že jo, ale já osobně bych ho za Navase jako upřímně úplně neměnil, no, protože Navas a právě... A do Chelsea? No,
Do Chelsea je to velice, velice zajímavá varianta. O tom jsem četl, ale on nedávno jim tam Petr Čech doporučoval nějakého jináčího golmana, nespomenu si jméno, a celá fanbase Chelsea se teda zblaznila do něho a že Donnarumu nechcou. To jsem jenom tak jako včera zaznamenal na Twitteru. Ale nevím, no jako pořád, jak Vilko myslím říkal, je to mladý kluk, který furt se s ním dá jako pracovat. A zase, já to řeknu, pro mě je pořád lepší, když na brankové čáře vytáhne fantastickou hlavičku z malého vápna, než že prostě má 10 z 10 dlouhých balónů prostě přesně na nohu. To jako jsou věci, které dokážu překousnout. On má mít... No jasný. Luky, úplně teda taká teoretická rovina, vie si predstaviť, aby napríklad, že išiel Donnarumma do Chelsea a že by prišiel nejaký brankár na hosťovanie do ACčka opäť nejako takto to vyriešiť, pretože už sa bavíme o tom. Útočník, no, zmluví pre toho a napríklad, ja neviem, prišiel by na hosťovanie, ja neviem. Mendy. Kepa. Kepa je preplacený. Nikto mu nezaplatí plat, to by Chelsea musela platiť 80% platu. No, napríklad. Tak ako pokud by platil 80% platu, tak proč ne? A to zase dělat to nebudou, to budou minimálně napadla. Pade na pade, bude chtít Chelsea, aspoň těch 50%, a 50% platit Kepovi smlouvu, tak to se můžou vysrat na něj, ty vole. To je hrozně moc, když mu budou platit poloviční plat, a hlavně co z něho získáš, co se stane v momentě, víš, že když přemýšlíš do budoucna a ne na to roční hostování, tak co se stane, když bude chytat dobře a řekneš si, jeste golman. Tak pak budeš čumět a budeš říkat, stejně ho nemůžeme koupit kvůli tomu platu. A ve finále by měl ještě více k Donnarumma. Takže jako, to je prostě jako úplně mimo. Jako Kepa je podle mě úplně out pro ACčko. Já osobně Mendy dovedu si představit, protože ten nemá tak přestřelený plat. A potom bych ale asi stejně spíš hledal varianty v Itálii, které budou finančně, případně v Bundeslize, které budou finančně mnohem příznivější z dlouhodobého hlediska a nekoukal bych jenom na ten roční projekt, že teďka někoho. Kdyby Donnarumma odešel, dejme tomu poslední den přestupáku, tak si dovedu představit, že by přišel Kepa na hostování. To je OK, protože v ten poslední den přestupáku potřebuješ rychle něco vyřešit, chceš to zaplátnout, Kepa tu kvalitu má, ale není to dlouhodobý řešení kvůli platu. Vidíme teraz Tomoriho Angličana v Taliansku, myslíš, že by to zvládl aj Dean Henderson? Ne, kámo, to jim nedáme. Radši dechyju. Oni Angličani v sérii A úplně extra jako nezáří. Já si myslím, že Tomori a v Juventusu je Ramsey, kdo tam je? Tak to je taková výjimka. Ježíši, to je výjimka, ostrovská výjimka, která se tam jak tak chytla. A to Ramsey nežiali. Ramsey, jestli je braný jako výjimka, ty krávo, no tak. No, tak jako, ten když si jako, vezmu jinačí jako typy, co kdy přišli z Anglie do série A, tak jako celkově Angličanů nebo hráčů z Premier League v série A moc není. Jo, je samozřejmě jedna věc, je rozdíl platový, komu nikomu se nechce dolů, samozřejmě i herní a podobně, ale ti Angličané se tam jako celkem trápí, nebo Angličané, abych to takhle neřekl, neškatulkoval, spíš lidé jako z Premier League. No. A samozřejmě u Golmanu je to něco jináčího, to je zase jako to úplně... No. Teraz, aby sme toho Donnarummu nejako uzavreli, tak uvidíme asi, ako sa to vyvrbí ďalej, ako to bude pokračovať. Sám som na to zvedavý, každopádne opäť tu máme niečo, o čo sa môžeme v budúcnosti oprieť, či predĺžiť alebo nepredĺžiť, a čo to prácečko znamenalo. Ale opäť je to taký, že hráč už ďalší s kontaktom, ktorému končí. Mám tu ďalej aj dvojicu, rovno to spojím. Calhanoglu, ktorý mal výborný úvod, 2 plus 9, celkovo má 7 plus 11, konečne začal hrávať v ACčku nejak dobre, ale opäť mu končí kontrakt, už sa špekuluje, že sa o neho zaujímajú iné top kluby. Ponúka sa mu niečo okolo 3,8, som čítal, údajne chce až 5. Opäť, hráč, ktorý by aktuálne už odchádzal za nejakých 20 miliónov možno, teraz opäť môže odísť zadarmo. Romagnoli, jemu sa nekončí kontrakt, ale končí mu kontrakt na rok. Tomori ho jasne zatienil, úplne, že akože to sa nedá ani porovnať, Kier to isté. Asi trojku kapitán AC Milána ACčka robiť nechce, to si asi nemyslím, zvlášť keď má stále nejakých 27 rokov. Luky, čo hovoríš, že tam je tu ďalšiu dvojicu hráčov, ktorí sú, dá sa povedať, že nejakou ušou súčasťou týmu, a opäť sa tu bavíme o tom, že chcú brutálne, akože nehovorím, že brutálne, ale chcú navýšenie platu. U Hakana proste tá forma dlhodobo nebola dobrá, teraz trošku vyletel. U Romagnoliho aktuálna forma nie je dobrá.
Ako to vnímaš ty? Opäť, mali by to byť priority pre ACčko, alebo môžeme sa baviť o tom, že kľudne tí hráči môžu ísť? Ja neviem, ja toho Hakana úplne fanúšak nejsem, no. Ako to ani ja. Ale Staty má dobre v tejto sezóne. Jako, no. Práve, že jo, no. Ježiši Kriste. Ako 2+9 je fajn, ale opäť, odchádza zdarmo, opäť chce vyšší plat. Ja neviem, no. Jako, neříkám, že jako je špatné, jo, tak evidentne ako túhle sezónu má dobrou. Ale že by se zrovna Hákan měl přeplácet. Nevím, no. Jako... Najdeme lacnější variantu, jak musíme někoho aj kupovat, jako toho Hákana? To je právě to, že já bych ho nejradši jako podepsal a hned střelil. To ne, to já bych si ho nechal, to jako mě Hákan dělá radost, takže... já nevím, vlastně... záleželo už... by za kolik, já bych se zkusil jako... Jako ideální varianta samozřejmě to je nereálné podepsat s ním smlouvu a hned ho prodat. Za mě, za mě ideál, ale to se samozřejmě nestane. Takže varianta je jako jestli ho nechat jít zadarmo, asi jako ne, no, asi bych mu tu smlouvu dal taky, no, protože prostě zadarmo bych ho nepouštěl, ale radost bych z toho neměl. No ale už máme tu ďalšiu dvojicu hráčov, už sú to poslední hráči, ktorým opäť končia kontrakt, Luky, že nie je to trošku také prekaučované zo strany ACčka? Že dlho možno váhali s tými kontraktmi, že ako to, že nedali kontrakt Hakanovi, to musíme chápať, pretože Hakan nehral dobre. No. Ale vidíme, že zrazu to nejako vyšlo a ty vole, teraz sme trošku v takej situácii, keď sme byť nechceli. Ako, nemôžem im to asi vyčítať, že Hakan hral dobre, keď 3 roky nehral dobre, ale akože chápeš. Jo, no. Že to veľmi zložitá situácia pre ACčko. Ja bych tým to vôbec nevyčítal. Ale jestli môžu to skočiť, tak zase, jak som říkal, to není otázka 2 týdnů, určite to řeší dlouho a zase je to hra těch agentů, kteří určite přišel za ním ten jeho agent XY, řekl, Hakane, počkej ty vole, vyhraje tu ligu mistrů, budeš mít víc, víčkej, prostě budeme ty svině a necháme je vycukat, uvidíme, co dají a td. Takže si nemyslím, že to je prokaučované ze strany AC, že najednou ty vole otevřeli šuplík a ty vole, my tu máme smlouvy, co budeme dělat. Ale, no právě, a, no, jako ono tak, to, ale vyzerá to tak. Tak působí, protože se tady bavíme o klíčových hráčích celou dobu, jo. Ale prostě to nejsou kusy, kteří hrajou, kteří jsou jako střídající a prostě berou mega a půl a přijdeš za něma už rok předtím a řekneš, hele, tak my ti dáme 2,2 a budeš jako víceméně pokračovat v té svojí pozici a oni řeknou, jo, super, beru. A mají vystaráno. Jo, tady už je to prostě velká hra těch agentů a podobně a ti se z toho budou pokusit vyždímat nejvíc, co jde. A třeba k tomu Hakanovi, včera já jsem právě dlouho jsem hledal, kolik vlastně, oni se totiž zasekli. Hakan se řešil, já nevím, třeba řekněme v únoru a pak z ničeho nic prostě po Hakanovi ticho. A říkám si, tyjo, tak to jako co je, ale nějak jsem jako taky na to zapomněl a teď to nedávno, jak jsem včera si zjišťoval informace, jak to je, tak vlastně to jednání je teďko pozastavené, nebo prostě se šprajcli někde na nějakém dealu. Ten rozdíl je údajně 1 milion euro. Což zní celkem funny, ale zase ten klub ví nejlíp, jak na tom je finančně a co si může dovolit a nemůže. A jestli v momentě tam Donnarummovi dáš 12, tak budeš asi rád za každé ušetřené mega. A údajně je kolem něj jako kruží hodně Juventus. A je v nějakém jako údajném pole position jako v tom jednání o smlouvu, což by mě u Hakana jako strašně mrzelo a jako byla by to těžká zrada. To radši ať jde někde pryč. Jo, ať jde do Německa, do Anglie, já nevím, kamkoliv, jenom prostě ne do Itálie. Takže jsem na to, tam to je asi ze všech těch možných tady podpisů a podobně, co jsme řešili. A to je jako letošní smlouva, Romagnolo neberu, ten má ještě rok, ten je až do 22, pokud se nepletu. Ale... Ano, Romagnolo je do 22, ale už opět se musíme bavit o tom, že ak by náhodou přišlo zlepšeně formy, která je teda zlá, tak opět si bude pýtať o veľa viacej. A na druhou stranu teraz je posledný čas, kedy ho môže streliť aspoň za nejaké peniaze. No jasne, jasne, no. Jako tam som klidný s tým Romagnolim, pretože on je teďkom zranený a uvidí sa, jak to všechno bude a pořád nemáš stopery. Hele, teď ta Chelsea řekne, ty vole, my toho Tomario nepustíme, u vás hraje fantasticky, my ho chceme, proste tady ti naši kašpaři 3 sú šílení. No právě, ne? Prosím? Že tam je výkupka, ne? Tam je 30 výkupka, ze kterou nemůže Chelsea nic dělat. No, jo, 20. Mě tam je iba tam je nějak, že platili nějak, myslím, 2 mega hostovačku a 28 musí doplatit, když ho budou chtít koupit, nebo tak nějak. A oni, no, jasný, a oni tam no, spíš ale... řeší, že si jim jako nedají slivičku, co takhle čtu.
Jo, takhle, jo. Takže jo, jako on, ale pokud by prostě dali 28, tak s tím Chelsea. Oni by dali, jo, tam jo. Je, myslím to, že nějaké to v uvozovkách to přednostní právo nebo něco. A jako on se po sezóně automaticky vrací do Chelsea. Jo, tam není žádný povinný odkup, ale vím, že tam řeší nějakou korunku sem, korunku tam. Takže to je právě tím, že ty vlastně ty spekulace okolo Romaniole mi přijdou jako až zbytečně přehnané. OK, no tak Raiola chce, on má 3,5, já si myslím, že on si to zaslouží. Protože samozřejmě někdo mě možná v komentářích natře, že jestli jsem ho neviděl teďkom hrát, jo, já jsem ho teďkom viděl hrát, já bych mu samozřejmě hned aspoň půl míče sebral, ale zase jsem, je tu už dost dlouho, on si tu pozici vypracoval, je to kapitán, podával standardní výkony. Jo, takže s tím nemám problém, samozřejmě šestka už je tyjo jako psycho. Ale je to zase taková hra, no. Podle mě na nervy a klepání na pokladnu, tak asi AC odrajili, protože Liga mistrů je na dosah a se sezóna zpátky a spoustu peněz a zkoušíme, co to půjde a tedy. Já si nemyslím, že dostane 6 mega. Na druhou stranu, keď se teda 6 a hrá jako hra, tak ak by další sezónu hrál lepšie, opäť, tak bude pýtať si 8, možno 9. To si nemyslím. A opäť zatlačí to ACčko. Já si nemyslím, že si dovolí tyho za něho, tyho, aby bral 8 nebo 9, když tam... Myslíš, že to, nie? Jako, to tam... Co řeknu, jsou větší bombardáci tady já k typu, nevím. Já tak nevím. Když Zlatan bere 7, ne, já vím, ne, ale to hrála, dobře, víš. OK, uvidíme, jak se posunou jednání do Narumy, uvidíme, kolik začne brát Kessy, jestli zůstane Hakan klub, jako no to jsou frajeři, no kteří... Když dáš do Narumy 12, já. Tak logicky a potom ty ostatní hráči se budou chtít přiblížit. Jako jasně, jako ne, že bych mu to nepřál ty peníze nebo tak, ale prostě řekněme si na rovinu, vždycky se ve fotbalovém světě hodnotí víc ofenzivnější hráči než defenzivní. A prostě jako bohužel Romagnoli není teď na takové úrovni top stopera, aby si mohl dovolit takový peníze a takový overhype kolem něho. Takže si myslím, že ta 6 je fakt už jako celkem tohle, co mi přijde jako výstřelek, ještě s tím, že ten Raiola s tím přijde teď, když ví se, že ten Romagnoli neměl povedený, nevím, posledních, ale ta nebyl půl rok, abych nebyl zlý, ale nějakou poslední část, co hrál, než se zranil. A do toho je teďkom zraněný a on si suverénně přijde s tím, jak vyjednává smlouvu Zlatanovi a Donnarumovi bojema pod sebou a řekne, no a tady jako třetí do party, hele. Takže si myslím, že do takový jako výšek to nepůjde, já si myslím, že ten 6 je strop a to jako jestli dostane 6, tak to uvidíte, jak budou lidi prskat. Ale já věřím tomu, že ten Alessio se po sezóně vrátí úplně zpátky bombardák a zase ukáže, že je ten stoper on číslo 1, protože říkám, Tomori je nejistý, máš tam mladého Gabiu a ten Kier, já, jako to je další můj oblíbenec, sympatiák, líder, ale už má taky roky, už taky pár zápasů třeba nedohrál, protože už v 70. minutě to má plné pecky, habroval se s drobnými zraněními a on šel jako na morál celkem. Takže s tím nejde počítat, že se prodá Romagnoli, teď se nedej bože nekoupí Tomori a najednou ty seš na starém Kierovi a na mladém Gabiovi a Kalulu, a mladé Kalulu a to by byl velký pruser. Mm-hmm. Luky, ako to vnímaš ty, že spomínaš si nejaký klub, ktorý by čelil takýmto zložitým rozhodnutiam skrz to, že stále nie sú v Lige majstrov, musia tým hráčom pridávať a proste máme tu, ok, Zlatanovi sa dáva rovnaká zmluva, ale máme tu fakt veľa končiacich kontraktov, veľa ťažkých rozhodnutí, veľké tlaky agentov, veľké tlaky na Ligu majstrov, ktorá stále ešte nemusí byť, že ako by si to ako by sa ty rozhodoval pri týchto všetkých prípadoch tak nejako globálne, alebo že je to trošku chyba ACčka, vieme ako to robil niekedy Ferguson, že nechcel, aby sa takéto niečo stávalo, aby mu to všetko nejako tak končilo naraz, pretože ACčku fakt končia lídri, končia mu hráči, ktorých môžu speňažiť za veľké prachy a nemusí sa to stať, vid napríklad Donnarumma, že je to trošku také, že nezvládnutie situácie, alebo to len nejako vyplynulo z toho, že od Hakana nikto nečakal, že bude zlý jo, a podobne? Jo, za mňa to spíš vyplynulo, no. Že ty výkony Hakana nikto jako nečekal. Ale Romagnoli mu hlavne jako nekončí kontrakt teďka, ale až příští rok, takže to není tak, že by im končil stejne. No ale vieš, ako na rok môže byť situácia, rovnaká ako s Hakanom. Ja viem, no. Ja si spíš myslím, že je to vyplynutí situácie. Že Donnarummu určitě řešili dřív, ale tam to zase byla hra agenta, který to furt odkládal. Zlatana neřešen, ten prostě dostal roční smlouvu, tomu je tyhle taky 50. A on to podpíše, to jako nič. Tam nebude dostat 5letý smlouvy. Ale potom to je Kessy.
Kessi, tam už OK, u toho Kessiho OK, no. U toho Romagnoliho ten prostě nehraje dobře, takže tam jako asi mu nebudou úplně ho přehánět, že budou ho tlačit do smlouvy. Nevidím v tom zase až takový problém, myslím si, že tohle je fakt spíš schoda jako okolností, no, nebo tak se mi to aspoň zdá. Mhm. Ale náročná situace, vzhledem na to, že ještě zháňáme aj nových hráčů. Ale vlastně, ale jako šest, sorry, já jenom koukám, Kessi je taky do 22, takže ten má furt taky čas. Ano, ale opět další dobu je ta situace, že ako myslím to takto, že ak nebude Liga majstrov teraz, musia ho predať, musia zháňať nejakú náhradu a ak by, mu, ak by aj ostal a napríklad bola Liga majstrov, tak opäť na rok zvýšenie platu, respektíve možno by im odišiel na rok zadarmo, čo by sa opäť mohlo stať, ak by to nepodpísal. A boli by sme o tom, presne tam, kde sme vlastne teraz s Donnarumom, napríklad. To je, ako je to možné, no. Také predbiehanie situácie, že môže sa to hoci ako akože vyplynúť, ale kľudne tam môže byť to, že vlastne OK, teraz sa uhrá Liga majstrov, ďalší rok sa Liga majstrov neuhrá, lebo sa niečo stane. A keď si povie, ty vole, tak mne končí kontrakt, chcem a PSG, tak idem do PSG a ACčko príde o 50 miliónov, ako v prípade Donnarumu. Ako Kessi musí podepsať ako jednoznačne, tam ako ho nemôžu si dovoliť ho nechať dohráť sezónu bez smlouvy, on musí buď podepsať nebo odejít, tam není na cestu. No práve, čiže ako takto to nejako vnímam, že môže byť kľudne ten prípad ako Donnaruma a nemyslím si, že ACčko je v také situácii, že si môže dovoliť, aby im odišiel Donnarumma zadarmo, ďalší rok Kessi zadarmo, to sú akože no, veľké škrty. No jednoznačne, jednoznačne. Jako já si myslím, že tady jako ještě tyto spekulace a prodloužení smluv jako dopadne ještě dobře. Ať už třeba jenom o dva roky nebo jakoliv. A která fakt jako nejvíc jsem nejistý u Hakana. Ale tam si myslím, že kdyby se ten příští rok prostě to nepovedlo, tu Ligu mistrů třeba, tak tam se fakt udělá nějaký ten tvrdý zásah a klidně, ať už je to Donnarumma nebo někdo takovej prostě. Spíš si myslím, že o tom Kessiho budou chtít jako udržet, co to půjde. Zase berme, že jestli za rok skončí Zlatan, je to hned 7 milionů výplata do plusu, tak proč z toho neubrát a přidat tomu Kessimu, aby asi zase zůstal. Je to všechno takové, co kdyby, a to až moc do budoucna a já jako upřímně tyhle ty věci jako úplně nemusím, protože ono ve výsledku to má s fotbalem strašně málo společného, takže. Určitě ano. Určitě ano, ale rád tak jakože do budoucnosti tak špekulujem nad tými situáciami, které z toho môžu vyplynúť. Vidí napríklad nejaké rôzne kontrakty, ktoré sme boli svedkami, že nedali mu kontrakt, potom mu dali kontrakt, potom borec hral zle, vidí Ezil, potom mu tam dali kontrakt na úrovni 400 000, potom tam borec 2 roky sedel na lavičke a vyžieral kasu Arsenalu. Čiže to sú také situácie, ktoré potom vyplynú z futbalu a ja ich radšej riešim takto, že popred. Jo, ja tomu rozumiem. Zase, hele, môže sa stať cokoliv. Tonali začne hrať fantasticky, Benacerovi sa uzdraví všechny zranení, Kessi, nedej bože, nebude mít nejakú formu, bum, čau, ahoj, přestane hrať, môže ísť. Jo, to tež, tak je to budúcno, co kdo bude. Těžko říct. Teď my ani pomalu fakt nevíme, jak se má tahle situace tady s těma 4 nebo kolika je, co se teď řeší. Len som chcel načrtnúť akože možné scenáre, ktoré budeme riešiť určite v ďalšom podcaste, veď určite sa stretneme v lete a budeme možno už aj múdrejší, čo týka Donnarummu a ostatných kontraktov. Čiže to sú také otázniky, respektíve situácie, ktorými sa ACčko musí zaoberať. Luky, len na záver taká otázka. Veríš, že ACčko uhrá Ligu majstrov a veríš Piolimu, že by mohol byť manažerom AC Milano aj do ďalších rokov, alebo je to človek, ktorý iba to ACčko vyťahne a potom to musí prevziať niekto iný? Věřím jim, že budou v Lize mistrů. Co se týče Pioliho, tak určitě by... Myslím, těž mu končí kontrakt na rok. Jo, určitě by měl být manažer ACčka momentálně. To jako jednoznačně. Minimálně tu další sezónu. Pokud se nestane nějaký... A kdyby nebyl úspěch v A kdyby nebyla Liga majstrov, to tě on skočím do reči? Jo, určitě. Okay. Určitě. To i kdyby skončili pátý, tak je za mě furt úplně jako v pohodě vzhledem k tomu, co se očekávalo před sezónou. Takže za mě jako určitě by Pioli měl zůstat do příští sezóny, ale jestli je to manažer, který ACčko dovede na vrchol, to je zatím hrozně brzo, protože ACčko je od toho vrcholu pořád dost daleko. Ale jako minimálně rok za mě 100% Pioli by zůstat měl. A po té příští sezóně by se uvidělo, vzhledem k tomu, že mu končí smlouva, tak by se uvidělo, jaký budou výsledky a podle toho by se buď prodloužila nebo neprodloužila ta smlouva. Ale spíš se přikláním k tomu prodloužení. Ale v žádném případě bych mu tu smlouvu neodkončoval předem, to je za mě úplný nesmysl. OK, to jsem chtěl počuť, a vzhledem na tu Ligu majstrů. Michal, rovnaké otázky na teba. Myslíš, že bude ta Liga majstrů nějaký možno typ, respektive želanie? A či Pioli je ten manažer, který by
mal zotrvať aj v prípade, že sa Liga majstrov neuhrá a či mu veríš aj v dlhodobom horizonte, že by mohol byť tým manažérom, ktorý zastabilizuje klub, ja neviem, v prvej trojke. Jo, tak ja začnu tým Piolim, za mňa je to určite muž na správnym míste momentálne s tím, a s tím týmem a s jakým měl udělal neskutečný progres a není to už jenom tahle sezona, je to právě i ten konec té minulé sezony po té covid pauze, kdy to jaro bylo fantastické a je to všem o nějakém sebevzdělávání, což nepochybuji, že Pioli teďkom sedí doma na křesle kouří doutník a myslí si, že je nejlepší, jo. To je jako působí na mě strašně dojmem, jakože je pracovitej a pořád se víc a určitě to není jenom on, je to celý realizační tým a je to vedení. Takže v momentě, kdy se podaří zkvalitnit mančaft, podaří se rozšířit ten mančaft, abychom nemuseli fakt hrát 18, ale měli třeba kádru, já nevím, klidně 23 hráčů z toho, já nevím, 5 budou fakt jako nějací junioři, kteří budou průběžně naskakovat, s tím nemám problém. Ale hlavně, ať je to kvalita, ať se fakt nestane, že jako teď prostě máme 18 hráčů a najednou Marotka a my jsme pomalu byli, a teď jako, když to řeknu, se 13 schopnými hráči, protože tam ten neměl formu, tam ten byl po zranění, tam ten byl mladý a víš, jak to myslím. Takže myslím si, že letos jako Liga mistrů, jako, no, tak snad to nezakřiknu, zaklepu, ale myslím si, že klapne, uvidí se, jak teda, je to všechno otázka, co bude za kádr příští rok. Kdyby se mělo, když budu počítat s tím, že se kádr udrží, všechny tady tyhle ty prodloužení, nějaká dobrá posila, nebo dvě, jak to už jako je na nich, jak si to, co oni potřebují posílit, nebo co oni vymyslí, tak si myslím, že máme tu šanci opět hrát ten vrch, a bojovat znovu o tu Ligu mistrů. A v ten moment nevidím důvod, proč by samozřejmě Pioli neměl končit, bo byl nahrazen, jako on by se to nezasloužil. Samozřejmě, doufám, že nenavážem na tradici předchozích trenérů, když se nedej bože, nevím, nepovede vstup do sezóny, tak po 5 zápasech mu tam Maldini složí sako a kufřík a najdu nějakého nového. Já jsem trošku víc zastance nějakého dlouhodobého konceptu, kdy mě strašně mrzí, když se třeba něco nedaří, tak hned první na palbě je prostě trenér a furt se to obhajuje, že je potřeba nový impuls a podobně, pokud to fakt samozřejmě není tragédie po herní stránce. Jo. Když ten tým jako bude šlapat herně a podobně a nedostaví se nějaké výsledky, nad tím se dá ještě přivřít oko. Takže jako asi takhle. No. Dobré, já mám všetko na dneska. Luky? Já taky, já jsem akorát koukal, v kolik mi jde vlak, furt ještě stíhám, takže dobrý. A co jsi nepovedal? Ne, v klidu, mě to jede po jedný až, já jsem si nebyl jistý, jestli mi to nejede 12.40 nebo 13.40, ale naštěstí to jde 13.40. Takže jo, dobrý, já bych mohl mluvit celý 20, když tak mě vždycky dvě sekněte, že už je to dlouho. Ne, v klidu. Máme přes dvě hodinky, jako nějaký 2.20. Máme 2.20 přibližně a už jsme išli aj dlhšie, no. Je to tak. Takže máme všechno? Jo, určitě ano. Tak jo. Tak děkujem Michalovi, že za náma zase dorazil a mohli jsme pokecat o ACčku. No a s váma se vidíme zase u nějakého dalšího podcastu. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj. Ahoj. Forza Milan.